Dámy a pánové, vážení přátelé, vítejte už o 15. dílu našeho podcastu Rivček. Strašně moc vám děkujeme za tu podporu, co nám zase dáváte minulý díl. Tak nabral úplně neskutečnou trakci, my za to máme radost. A z začátku zase poděkujeme všem, kteří nás podporujete i trošičku víc, a to jsou naši patroni. Za prvé obrovský dík Vojtovi a Luci za tu tier 3 podporu, která je opravdu vysoká, neskutečná. To si extrémně moc vážíme a i vám všem ostatním, kteří nám přispíváte na chod od Jsme strašně rádi, že vás to baví tolik, že nám chcete přispět i trošku něco ze svého. Pokud i vy nepřispíváte, chcete, tak patron je dole v popisku. A já jsem minule sliboval, že tam bude nějaká uzavírka na nějaký první maličkosti. A jo, je to tak. My vás kontaktujeme na patronu a zjistíme, teda, jaký jsou možnosti toho k vám dopravit takový malý úvodní dáreček od nás. Co nás dneska čeká? Dneska těch témat je extrémně moc. Protože ten minulý týden, tak byl jako fakt hodně eventful. Takže my to dneska budeme spíš trošku střílet, budou to takový uh, takový rychlovky, a vlastně vás tímhle chceme pozvat i na speciál, který budeme točit k Masters. Tam jsme se rozhodli, že to probereme celý ten split, protože uh, to chceme mít další, chceme to mít zevrubný, to znamená, uděláme ještě jedno video takhle navíc. Jinak uh, v rámci zvaní na videa, tak uh, ještě máme nový dokumentík druhou polovinu toho Season 2 dokumentu u nás na kanále. Zase odkaz dole v popisku nebo prostě u nás na kanále najdete a budeme moc rádi, když se na to mrknete, pokud máte rádi historický videa. No a teď tedy začneme uh, v rámci komentů k tomu minulýmu dílu, tak se jich sešlo fakt hodně a byly fakt skvělý a byly fakt dlouhý a my je tady tentokrát uh, číst úplně nebudeme kvůli tomu času, co jsme říkali, ale chceme vám za ně hrozně moc poděkovat, protože jsme je četli všechny, byly tam výborné pointy, uh, zvlášť té kritice hráčů, zvlášť uh, k té, kauze ještě kolem Katy a tak dále. A zase přečetli jsme si je, jde vidět, že i vy si je vzájemně čtete, a díky moc za ně, protože byli opravdu vynikající a kdo jste nečetli, tak doporučujeme se podívat na ty komenty k tomu minulému videu. A zase, pokud budete chtít nechat koment tady pod videem, tak my si je čteme úplně všechny a jsme za ně strašně moc rádi. Takže za to díky. No a čím dneska začneme, tak asi budou takhle Masters. Masters mají před sebou v době, kdy to natáčíme úplně poslední kolo, ale všichni postupující už jsou jasní. Rozhodli se minulý týden. A moje otázka, teda takhle na vás, kluci ze startu, je ta, nejsem trošku zklamaní z toho, že nám skončil ten příběh třeba týmu Brut takhle brzo, protože měli jsme to vlastně rozhodnutý v tom úplně nejkračím možným scénáři. Hmm. Ne, já jsem hlavně zklamaný, že tenhle příběh skončil trošku uh, jiným způsobem, než jsme čekali a zároveň je to taková ochutnávka na to, že prostě zítra ve speciálu to bude velký tady deluzionální koupium, proč se to vlastně nepovedlo. Hmm. Ale... <laughs> ale... Já jsem asi nakonec rád, že postupují ty čtyři týmy. Co postupují, myslím si, že kvalitou tenhle split ukázali nejvíc právě eSuba, Sinners, Entropic a DNI. A pokud se nepletu, tak se bude hrát minimálně ten spodní souboj o to, kdo půjde hrát do fabriky a kdo ne. Je to tak? Protože tam by měly být jenom dva zápasy. Jo. Jo. Takže, takže to ještě bude zajímavý, aspoň z tohohle ohledu, a pak dva týmy v relegations, takže příběhy se ještě domů zavírají. Mm -hmm. Jo, je to taky za mě trochu, trochu škoda, že se nám to neprotáhlo, klidně do toho posledního kola, to je bylo hodně fajn, ale takhle aspoň se potvrdily i ty naše predikce a že i když to chvilkama bylo divoký, tak pořád to všechno dává smysl, máme tu jasnou top 4, že jo, kterou jsme uh, takhle, uh, no, nebo tak měli jsme tady nějaký kryptový hodně vysoko, že jo? Ale jako tohle byla taková ta jako obecně přijímaná top čtyřka, že jo, dejme tomu. Mm -hmm. je jo, hele, já vyloženě si to nechám právě do toho zítřejšího speciálu trošku víc, nebo zítřejšího, uvidíme, kdy to vydáme, ale do toho speciálu, co budeme točit po Masters, ale já v rámci svojí deluzionality, tak jsem to jako hodně přehnal, teď se pojďme zaměřit spíš na to poslední kolo a na to následující kolo, co teď uvidíme, co vlastně uvidíme dneska od 6 hodin, takže zase vás zveme na Twitch Hitpointu. Mimochodem, proč máme ty dresy? Tak za mě to, protože já jsem si líbil Dynamu, že pokud vyhrají základní čas, tak si ho vezmu a to samozřejmě musím dodržet. Obrovská gratulace Dynamu, ale to si necháme do toho speciálu trošku víc v tom posledním kole. Tak Diený porazil Esubu, řekněme i docela jednoznačná to z toho důvodu, že Esuba tam musela přijít s náhradníkem. Mimochodem vlastně se ten den trošku i rozhodl nebo byl vlastně rozhodnutý ještě i předtím, nebo nakloněný i tím, že vlastně Brut taky byli zasažení tou nutností hrát s náhradníkem, bylo to takový trošku uh, zamotaný, ale to, to už bylo v těch předchozích kolech, že jo? No, uh, v rámci toho posledního kola tak si nás porazili DTG, Brut uh, tedy prohráli s Kryptovou, tam se to ukončilo, uh, DNI tak porazili Esubo a Entropic Inside Games. Především ta hra Brut a Kryptovy, tak byla hodně zajímavá, byla hodně napínavá, Brut hodně bojoval, ale vidět, že Kryptova to víceméně na konec sezóny fakt našla a Flexiš a jeho top lane Tristana, která to kompletně rozrezala, tak ta za mě byla fascinující tohle bych hrozně rád viděl, kdybychom měli třetí, čtvrtý týden a já mohl říct, hele, ta kryptova nevypadá úplně špatně. Třeba <laughs> s nimi ty playoffs dopadnou. No. Takhle, takhle, nakonec si myslím, že to je naopak trošku hořký, protože když se podívám, že kryptova dneska hraje DTG, takže má víceméně téměř jistou výhru a Soba hraje Entropic, což klidně může být, což by měla být porážka, jestli jako Entropic hrajou o o ty, ty o top dvojku, což myslím uh -huh. si, že hra už proti Sinners, tak by je měli chtít porazit úplně bez problémů. Ono to skončí 7-7, že jo? Uh -huh. Uh -huh. A je to pátý, čtvrtý místo, což je docela crazy, že Kryptova nakonec bude mít stejný score jako Suba most likely. Stejně nepostoupí díky tomu head-to-head -to -head rekordu a vlastně kdyby tam někde urvali jednu výhru, jednu random výhru, tak uh, klidně všechno mohlo být jinak. No je to hmm. tak, já jen tu ještě doplním, že Entropik už mají 100% to druhé místo, protože mají bilanci 2-0 proti Syners. takže... A není to jedno? Není důležitější druhá pluka? Ne, uh, měly by být vždycky ty vzájemné zápasy první. Uh, no... Nebo jako vždycky to tak bylo a mělo by to být i takhle, že? Protože vzájemné zápasy jsou jako důležitější ukazatelem. Tak proč jde svítí to nevím, to nevím, to, nevím, to nevím, Ale měli by být stoprocentně druzí, protože... Měli by být, že? Protože, tak jako, nebo, nebo, podívej, pokud je to druhá půlka důležitější... Já to, já zapu, co říkáš, že jo. Tak uh, je to za mě ještě na nějakou další zajímavou diskuzi, protože <laughs> to by za mě byl jako hrozný nesmysl. <laughs> jako za já, mě neférový. Vlastně, ne, že to říkáš dobře s těm zájemným zápasům, že to mají první prioritu a v případě, že právě ten je je to jedna jedna, yes. tak nerozhoduje tiebreaker, ale rozhoduje tady ty výkony v druhé polovině. Myslím, že to také, že jo. Hmm. Tak další tady breaker, ale. Jo, No prostě to je jedno. To je, to je jedno. Prostě, prostě nejsou modří, ale měli jo, by být modří. Jo, jo, přesně jak to říkáš. Takže jo, tam by to měla být výhra, no máš pravdu. Kde se to mohlo zlomit? Ne, to je hrozný, prostě musíme to držet v sobě a musíme to nechat na ten speciál. Tady ty do yes. mm. <laughs> Každopádně 12. Uh, nebo to 13. kolo, tak nám teda nepřineslo úplně překvapení, přineslo nám uh, teda to, že myslím Knedla hrál na midu, ne, že tam přišla ta výměna že seator Měl technické problémy. Takže tam to může, že jo, hodně mrzet, právě tu kryptově, jak jsi správně řekl. Jinak to bylo bez překvapení. Viděli jsme teda dva absolutní stompy, Sinners Entropiku. Totální hmm. šílenost proti DTG a proti Inside Games. Obě jsme vlastně měli s Tomem možnost kástit a to byla jako velká jízda. No a Brut Kryptova, pak vynikající zápas, který nakonec Brut odsoudil k tomu nepostupu. Tohle kolo, kolo čtrnácté, Kryptova DTG, Dynamo Sinners, Esuba Entropic a tým Brut Inside Games. Dobrý zápasy, co vaše typy? Já asi to odpálím, já pojedu Kryptova, DNE, pak to možná, tam to může být možná zajímavý, ale asi, no asi to bude docela jasný, co? To máme všichni kryptovat DNA Entropic bruta, a asi to tímhle zabalíme. Jep. Jo. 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 Měl by to tak dopadnout, no. <laughs> ok. Tak jo, potom se nám dohrají Hitpoint Masters a tam teda trošku více rozebereme tu základní část, podíváme se na playoff a na další tady ty témata Projekt Masters. Teďka si odskočíme ještě před uh, Challengers, nebo víš co ne, navážím na Challengers. Těch témat máme fakt hodně, vám jenom dám ještě vědět, jaký témata tam máme, než si na ně odskočíme. Máme tam na prody Misfits, máme tam, no už ty už nejsou na prody, ale prodaní, máme tam LPL, LCK, klasicky nějaký jaralka, máme tam otevřenost trhu League of Legends, co se momentálně řeší Riot Lidia a trošičku zase se sexistický problémy v Riotu, LDL Fearless mod, draftící, který je absolutně brutální, změny v EU, má se z Evropa čtvrtý vrocít, první hodnocení Hunyho jako kouče, reorganizace LCK 12-14, LCS LC, takže uvidíme. Teď ale si dáme první z těch dalších témat a za mě je hodně zajímavý a to jsou challengers. Protože Challengers v neděli mají poslední kolo, kde si rozsekneme tu postupovou hádanku. a před posledním kolem je jediný vlastně tým, který má jistotu toho, že nepůjde jako do těch spodních příček. a to je Erko, ale ani Erko nemají jistotu postupu, tam může postoupit pořád sedm týmů. Víte, jak je, je, to je crazy, to je crazy, hm. že Erko ještě nemají jistotu postupu, to by musel jít 8-6... A tam by potom byly nějaký tiebreakery, že by Ikisek, Sampy a Subadě jak to hrál. No je to, je to šílený, ale teoreticky by na to měli být Erko hodně dobře, jako teoreticky by to měl mít skoro jistý. Ikisek a Sampy by měl mít hodně našlápnutý. No a to poslední místo bude mezi Subou i na Inside Games. Nejspíš. Nejspíš teda, podle toho, co jsme co jsme tak viděli, musím říct, že Inside Games Challengers taky takhle na poslední chyběli vypadají docela dobře. Naopak i měli 0-2 vík, což může být hodně nepříjemný. No a Esuba jako pořád, to je tým, který má teoreticky 8-4, když odmyslíme ty dvě prohry proti DTG, ale za mě teda to vypadá tak, že no tak, jak to teďka je, že Esuba bude ten čtvrtý tým. A to říkám jako jiné delusional, hrozně rád bych se pletl. Mm -hmm. mm. Jo, za mě uh, taky už, když asi ta šance bude jako fakt malinkata, tak to měli zvládnout úplně na pohodu. Erko mají Ani uh, Challengers a Korax, takže i co se týká té ta schedule, tak by tam měli jako plácnout jednotový hru minimálně. A No, pak ten zbytek, to se nám může ještě docela zamíchat, ale kdybych nějakou tady střelit, nějakou predikci, když se ještě rychle podívám na tu schedule, jako mají týmy, tak já půjdu ještě. asi pro. Erko, Sampy. A pak tam dohodím. <laughs> ne, to je, to je hrozně složité. Tak je je hodně to na to takhle no. na závěr. Ale hlavně. Ne, tak já tam, no. Tam je jako hrozně moc scénářů, že jo. I pro. Freeway, fourway jo, a tady tyhle hmm. jako kraviny, tam jde o to, že my tady, to je hrozně krásný, že my tady teoreticky jako můžeme malovat nějaký předpoklady, ale spíš se pojďme bavit jako kdo má největší šanci postoupit vůči nejhoršímu losu, že jo, protože pojďme se podívat na Korax, tam bych začal, jo, Korax mají DTG a Erko, to znamená, Korax se potenciálně dívají na 6-8, pokud je Erko porazí, což nebude stačit, že jo. To znamená, mm -hmm. Korak jsou prostě v problémech. Korak jsou na tom špatně a řekl bych, že tam pravděpodobnost postupu je fakt nejnižší, protože mají 5-7. Pak se díváme mm -hmm. na týmy, co mají 6-6. Ty jsou tři. A máš tady Inside Games Challengers, kteří mají IKISEK a kteří mají Erko. Průšvih, to je hrozně těžký los, že jo? Inside Games Challenger se koukají potenciálně většinou jako, protože oni většinou jako tu jednu hru dokážou urvat, tak se koukají na jedna jedna a když se tady podíváme s kým jedna jedna, oni Erko tak neporazili, že jo? Tam by měli s nimi jako jedna na vyrovnou blanci 0-2, ale Inside Games Challengers, tak jestli se nepletu, porazili i Kisek, ano. To znamená Inside Games Challengers, tak pokud prohrají s Ikisekem a porazí e-sports, Erko e-sports, tak se koukají jako na vyrovnanou bilanci, že jo, s Ikisek. Pokud ale porazí Ikisek, tak mají 2-0 proti Ikiseku, že jo, takže oni potřebují porazit Ikisek a doufat, že Ikisek nevyhraje prostě dvakrát. Pak se koukáme na jiné kvalis, kteří mají Ikisek a kteří mají, uh, mají jiné jako druhé, Esubu Academy. A to je jako úplně vyrovnaná bilance s tím, že s Esubou tak mají jiné Prohru a s Ikiskem mají jiné výhru, že jo? Takže tam se taky mm -hmm. koukáme na to. Jakoby, pojďme říct jednu věc k Inside Games Challengers a to je ta, že my tady se nemůžeme podle mě nikdy jako dívat na predikce vývoje a jenom prostě to můžeme dávat od srdíčka. Tady je nemožný predikovat, tady máš tolik těch 4 dokonce i nějaký way jako tiebreakery, že ty prostě, já absolutně netuším, co si mám dělat. A i ta druhá polovina, že jo? Jako, my bychom tady museli hodiny a hodiny počítat do druhou polovinu. To je nejzamotelnější tabulka před posledním kolem, kterou já jsem v životě viděl v e-sportu. To je úplně crazy. A jenom to, že Erko e sport se skoro 8-4 nemají jistotu toho, že postoupí do play před posledními dvěma zápasy, jako jak šílený to je, to je mm. úplná magořina. Jo, yep. tohle zase, že jo, Challengers delivery, přesně tak, jak mají neuvěřitelný tady motanice za mě, když se dívám na ten šedžel, tak jako víš co, zápasu je tam hromada důležitých zápasů, ale myslím si, že ten Inae versus Esuba Academy bude zatraceně důležitý. Poslední zápas večera klidně může být ten, co bude rozhodovat, ale jak říkáš, je to trošku od srdíčka. To bych chtělo nějakou dost crazy matematikou bychom mohli přesně přečíst, jaký jsou ty šance. Uh -huh. Chci, uh -huh. by mě to zajímalo, jak to vypadá statisticky, ale volný čas na to nemám, který bych tomu mohl věnovat. No tak Foldy ještě no. nemáme, no bohužel. Jako o, tam je no, funny. se no, tam je funny to, že my během toho, co, to, co, co, bude jako ta neděle probíhat, tak se to bude odkrývat jako brutálně každým zápasem, že? Tam každý Jest. zápas odkryje zase těch neskutečně moc různých teorií a různých postupových matematik, což je na tom úplně skvělý. A jestli se dohrávají breakery rovnou v neděli, tak tam se potenciálně díváme na pondělní cast, protože to by byla jako absolutní šílenost, kdyby jsme ty tady yes. tam měli. A já doufám, to že jo, to by byla koustý. tam ve čtyřech, jo, zase si to pořádně užít, takže si myslím, že by to byla velká paráda. Tak jo, tak pojďme vypálit od srdíčka, kdo si myslíme, že postoupí. Já říkám Erko, říkám Sampy, říkám i Kisek a říkám i Já si myslím, že Suba Akademie dost možná neudrží ten tlak protože Esuba Academy tak uh, za mě má ze všech těch týmů v tady tomhle jako tlaku uh, boji o ten postup nejnepříjemnější los. Ale to říkám od srdíčka, protože Esuba Academy tak bude hrát dva jako absolutně životní zápasy proti týmům, který jsou s nima právě úplně vyrovnaný a to jak výkona tak taky formou a to jsou Sampi a jiné za mě. Takže, takže a, řekl, já říkám, že Esuba že... Akademy a Korax nepostoupí. A to, že postoupí Korax? Ne, že nepostoupí. A, a NG. chápu, chápu. Takže ty jsi říká řekl, že Sampy jsou lepší než Ikisek. Neříkám, že jsou lepší než Ikisek, já říkám, že postoupí společně s Ikisekem a ne. Protože, protože iné mají vzájemně Esubu mm -hmm. a potom jeden tým má Sampy a druhý má Ikisek. Jo. A ty jsi řekl, že mají iné tu těžší, ten těžší, ne ten lehčí zápas a mají i Ikisek a Esuba mají uh, Sampy. Ne, já si jenom myslím, že Ikisek má jeden zápas uh, lehčí, jako by lepší pro ně, z Inside Games Challengers, pak vůbec neřeším jiná, že jo? To já, to já úplně ignoruju, jako momentálně teďka. Já myslím jenom, já myslím a jiné. Uh, že Esuba má horší los než jiné. Jo, říkám, že, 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 Esuba má horší los než jiné. Yes, říkám to. Protože, protože uh, za mě, jako v rámci toho losu, tak uh, budou trošku. Prostě si myslím, já, já, jsem to myslím, myslel jako tak, že Esuba Akademie na sebe bude mít víc tlaku než jiné a prostě ho neustojí v k tomu losu. Mm -hmm. Myslím si, že zápasy se Sampy budou, no. bude jako, že to bude prostě těžší, že, že pro ně, jako čistě. A, mm -hmm. a, říkám to od srdíčka, tak jak jsme se domluvili, right? jako... Ne, jako od srdíčka to musíme vzít. Je, je, to, je to, takhle, když se podíváme, že Inside Games Challengers hrajou Erko a Kisek, tak tam jako moc důvěry z tohohle hlediska nemám. A je to mezi Esubou a na a i přesto, že minulý týden vypadal od Ináš špatně, přesto, že měli 0-2, tak já se já se musím držet toho hype train, co jsem rozjel, taky říct ne. Prostě uh -huh, už tak. jenom kvůli tomu, že je to rok Jirky zoufalý, hoj. A teď se to ukáže. To je pravda. Kogmov na midlane, že jo? Už vanou proti němu nějaký hry. Je to, je to, to velká paráda. No já, já, bych tak, já, bych hrozně rád právě, abych uh, takhle se jako lišil. Tak bych řekl Suba Kremel, hlavně potom jako super víkendu, kdy mě jako je Subáci fakt natchnuli a hrozně se mi líbilo, jak hráli jako celek. No ale pak jako přišla ta šňůra pro her a vlastně z posledních čtyřech zápasů, což tady hraje roli, je to momentum, že jo, tak z posledních čtyřech zápasů, tak suba tam měla tu trochu bíjem prohru proti DTG, ale furt vidět, že prostě u Asubácké akademky ani nemáš jako tu jistotu, že třeba porazí ty DTG. Mm. Takhle v pátém týdnu prohráli proti Ikisek, prohráli proti Rku a pak teda jako urvali tu jednu výhru proti uh, Koraxu ale přijde mně, že tam jako jsou ty výkony takový, jako že, že, teď, že šli teďka hodně dolů, že jo? podle těch výsledků, takže já asi to je ten hlavní důvod, proč já tam esubáckou akademiku uh, nedám, protože mě asi z těch posledních her jako nejvíc, uh, nejvíc zklamali. A když třeba je to taky samozřejmě neměli, Teďka nejlepší ti, jak i z těch posledních dvou týdnů, prohráli vlastně tři hry a porazili jenom jednou uh, Korax. Vlastně ne, prohráli i proti Anji Challenge, což bylo takový možná trochu překvapení a pořadovat mají 6-6, takže to vědomo co se týká té tabulky. Ale. Je to, je to, pro mě je to mezi Esubou a Iné, ale hmm. půjdu asi pro ty Iné nakonec, půjdu s váma. Ale já teďka ještě, ještě jenom na malou v rychlosti, jak to, jak to bude vypadat uh, papírově, jo? protože DTG Sampy, takže Sampy vyhrají, Sampy půjdou na 8-5 a budu to mít hodně příjemný, potom Insert Game i Kysek. Ikisek, Ikisek půjde na 8-5 a budu to mít hodně příjemný, pak Esuba Sampy, to je absolutní klíčový zápas pro Esubáky, protože Sampy, tak uh, ti... Vlastně potomhle už budou mít... Jo, uh, Sampy stačí k postupu, že jo, jedna výhra, kterou vytáhnou, I kisek taky. To jsou jedny výhry a pak to bude fakt jenom vůči SUBA Akademie a jiné, že jo. Pokud prostě se to tam nezvrtne pro tyhle týmy. A to jsou ty dvě hry, výhry, Aha. které by měly urvat. A potom jako Ikisek Teoreticky třeba Inside Games Challengers... Můžou jít hem a urvat dvě výhry, že jo? Můžou. A Inside Games, či, ale potom, tak Kisek půjde pravděpodobně. To je i další do, myslím, že, že jako mají větší šanci postupit ne. Tak jelikož Esuba nebo Sampy budou pravděpodobně mít také, taky možnost hrát, nebo jako uvidíme, jako budou mít tu možnost, ale Sampy, tam se otevírá jako ta situace, kdy oni budou moct už rád v pohodě proti Esuba Academy bez nervů a víme, jako, jak by to u Sampy pak mělo vypadat s tím jistým postupem. Tak, a nebo to může úplně uvolnit, že jo? Tak Esuba Academy uvidíme, jestli to bude ten scénář jedna nebo dvě. A jestli to Sampy úplně uvolní, tak Esuba Academy může urvat tu výhru, jasně, ale já spíš věřím, že Sampy to uvolní, takže budou rád dobře a porazí Esubu. A potom Ikisek může hrát taky, že jo, už úplně volně proti jiné a taky to může jako je uvolnit tam nebo tam. Hej, ne, to je to hrozně složitý. Já jsem tady hmm. chtěl namalovat nějaký scénář. To to jako... Se ne ještě nevím, víc. A zamotal kreslý. jsem se víc akorát. To, se nevím, to je absolutně, absolutně prostě epická situace. Nevymyslíš, no. Takže Krásná od srdíčka ty predikce máte, no. Uh, Dělejte si s tím, co chcete a <laughs> uvidíme v neděli, že jo. Od tří hodin, jako to, to je ta hlavní konkluze. Ale zase uh, zas uh, jsem rád, že jako takhle Challengers doručili. A to. těším se na speciál o Challengers. Protože my takhle jako toho moc asi neřekneme, protože počkáme si, jak to dopadne, ty predikce tady jsou jako hrozně zbytečné. Takže jsme rádi, že jste poslouchali 10 minut úplně zbytečných blábolů o srdíčkových teďka predikcích. Aby, aby jsme potom řekli všichni, že... běříme Věříme jiné, víc, jo. Do, že jsou akademie. Hoši, máte tady někdo jedinou jako konstruktivní připomínku k tomu, nebo jako jedinou věc? No, já ne? Jenom... Jakože jsme zapomněli, nebo mě to, že jsme řešili jiná SUBA a pak jenom ti Inside Games Challengers tam na těch 6-6. oni, víš co, ten rozdíl v tomhle je, že INAE a SUBA Academy mezi sebou mají jednu garantovanou výhru, protože se hrajou navzájem. Yes. Zatímco, zatímco místo tohle zápasu, Inside Games Challengers mají nejenom Ikysek, ale hlavně mají RKO. Uh -huh. Což mně přijde jako hrozně špatný matchmaking pro ně na poslední týden. A samozřejmě trošku je odsuzuju, když měli 2-0 vík minule, ale ale myslím si, že to je teďka ještě o něco těžší, protože minule na jako hráli inajek, kteří hráli <laughs> víš co, ale oni hráli je kteří nevypadali úplně lid a hráli DTG Academy poslední hmm. týden. Takže okay. proto jim tolik nevěřím. Ale je fair, že jsi to připomněl, že jsme... A takže já jsem byl jenom jako, že any ing believers? Okay. Ještě šance uh, jsou tam, <laughs> protože jenom abych tomu ještě jako něco připojil, pokud Inside Games Challenges vyhrají ten první zápas, tak mají 4-2 v druhé polovině momentálně v tu chvíli. Jo? Yes. A míchají hodně, hodně zamíchají těma právě druhou polovinou, že jo, tiebreakerama. Mm -hmm. To je potřeba to říct. I... Klasičně Inside Games Challengers, co to zase yes. dohání na poslední chvíli. Yes. A mimo -hmm. mimochodem ve chvíli, kdy Inside Games Challengers poráží Ikysek, tak společně s Ikysekem je, je, jako Inside Games Challengers mají 2-0 proti Ikyseku. Lepší polovinu, a stejný skoro jako Kisek, Jo, just jo, tenhle zápas jako může být absolutně brutální, s tím, že i Kisek má potom i na Equalis, kdy i na Equalice, pokud por vyhrají ten první zápas, že jo, tak v tu chvíli, že jo, tak taky se tam koukají na velmi zajímavou bilanci, kdy i na Equalice mají už teď 1-0. Proti Ikiseku. Takže, jo, to ta ta je jako další takový scénář, který já tam otvírám. Ale proč otvíráme ten scénář? Já půjdu, Takověk já půjdu pro je. ten scénář. Já půjdu. Já říkám, Angie In i out. oh shit, jsem na, na Jarko. Počkej, takhle jako na, Já na tam našel šanci, svůj jo. scénář. Dobře, tak pojďme si každý to najít svůj scénář. Dark Tigers <laughs> Academy poráží Sampy. Sampy Montane 7-6. Ne, je to, je to hustý. Takže v tom případě nejzajímavější zápas ne? Na start je ten druhý. Inside Games Challengers proti Kiseku. Inside Games Challengers to můžou zamíchat jako úplně, úplně do absolutního shitfestu. to je každý zápas. <laughs> jako, že Sampy je úplně ten samý zápas. V případě, že Esuba Akademie porazí Sampy, tak to prdele, Sampy mají 0-2 potom proti Esuba Akademi. Holy shit! Jako každý ten zápas, tady těch týmu, co teoreticky postupuje, je crazy zajímavý. A že jo, pořád jsou tam DTG, pořád jsou tam Erko, kteří to můžou random rozazovat. Jakože tady vůbec nic nevymyslí. Nejde nic. To jsme Nejli měli nic. vzdát, Analýzy ale je nebo, a konec. A nebo můžeme pokračovat tady prostě. <laughs> pojďme se so najít, pojďme se so najít. Můžeme vymyslet cokoliv, jako víš co, ta tabulka, díky tomu, že Erko jsou stále šedí, tak teoreticky tam jde vymyslet příběh, ve kterým Erko nepostupujou. No deno a nevím, jak se to dělá. Erko, Erko prohrává oba dva zápasy, má 8. Je to je dost jednoduchý, protože Erko eSports, e tak budou mít, když, pro, když jakoby, ne, je, to, je to tiebreakerový hodně, protože Erko eSports mají jedna jedna subu jedna jedna uh, Ikisek, jedna jedna Sampy, kdyby prohráli ty zápasy, proti komu oni mají jedna nula, měli by jedna jedna Inside Games Challengers a měli by jedna jedna Korax, to je asi jedno, hádám, asi jo. No to je ta druhá polovina, zase ne? Yes. Nebo... Pak přichází druhá polovina, ve které Erko v tom případě mají teď dvě prohry, takže s tím budeme počítat. Mají tři prohry, mají tři, tři, mají čtyři, tři. Ale těch týmů na čtyři, tři tam bude hodně, že jo? V té druhé polovině. Takže, ale ten scénář někam. tam prostě je, jo? No. Hele, dostali jsme se tam, že ten scénář tam je. Je hodně jako nepravděpodobný. Erku stačí prostě jedna výhra, neumeth Je to úplně jedno, jedna výhra, jsou locked, kašou na to, že jo? Mm -hmm. A teďka pojďme ještě k jednomu, jedné věci, a to je ta, že myslím, že Sampy stačí stejně jenom páté místo k těm promotions, jo? Jako v základní části kvůli bodům, protože tam máme nový máme tam doslova dvě nové orgy, Erko a Kisek. Soba Academy nenahráli moc bodů minule, i Nike Wallis, jo, teďka jsou ve druhé lize, jo, jakoby, myslím, že Sampy vyloženě jenom stačí páté místo jako v základní části k bodům. To se, to se dá, tam nejsou playoffs, body, ale myslím si, že se to dá zjistit. Takže se podívám na Masters, protože tam by ty body měly být úplně stejný. Mm -hmm. Jo, měly by to mít, měly by to mít do, jako hodně lok. no. Takže jakoby Sampi, v to, tohle může být i víceméně jedno, že jo? To je taky ne, takový jako... funny jako faktor. Oni no, budou chtít vyhrát tu ligu, 100%. Nevyslím, ale... Ne jako, to tak nevyslím, jsem to nemyslel, ale že budou v čilu, že jo? Sampy kinda. Jo. Že o co jde jako Sampy, že jo? Tak jako jde jenom o body, že jo? No. Nejde o to jako finishnout uh, první, nebo druhej, že jo, sbíráme jenom bodíky, takže pokud si sami budeme stop... z tak jim je úplně šumá kolikátí skončí, že 145. protože se o nic nehraje. 145 teoreticky by je mohli předběhnout už jenom Erko, oni by byli aj dost možná první. leda, že by Erko vyhráli. Jo. Což je potom další věc, ty scénáře na to, kdy postupují do Masters, ne do Masters, do té relegation z jiný týmy, než Erko a Sampy, yes. protože Erko tvoří 45 bodů rozdíl, což znamená, že Erko by musel být čtvrtý uh -huh. a jakýkoliv jiný tým, který není DTG, anebo Esuba Academy, tak by musela mít plus a hrozně moc, by musel být první teda. Hej, tam ten scénář... A to ex... je to důležitější. Jo, to ne. je to, to, z toho zmatku můžeme s tím, vymyslet. Že, tím, že, s, tím, že, pokud postupuje Esuba do, do playoffs, a ERKO budou čtvrtí, tak automaticky jsou eSuba Academy ten tým, co má víc bodů než ERKO. I kdyby byli třetí. Jo, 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 a, a už, neza, a už ne, nezáleží na tom, kdo... I, vej, tam by potom byl Time na body. Kdyby byli eSuba U, Jak se řeší tiebreaker na body? Podle Já vůbec mě, nevím. Podle mě letní split má... Nebo tak z letní split je víc no, bodů, že jo? No. Že by třeba měl letní split větší váhu. Možná má větší vám, váhu, no. A tak jako mě by mít větší váhu těma více robodama. No, true. No tak to jo, tak to... To je crazy. To je šílený. Ne, máš no. pravdu, takže to jsou ty jak ještě hlavní jakoby postupový, postupový ale varianty. Challengers prostě nekončí ani základní skupinou, ale... Ne, ale vem si, máš tady bandu tří komentátorů, kteří se tomu jenom smějí, ale ti trenéři jsou po dva týmy, jako k čemu jsem se tu opsal? To je bad, no. na, to, na to bychom se měli zeptat někoho, kdo tohle z těch koučů reálně řeší, jako jestli se s tím migrény dvou týdení už jako dostal a v neděli už z nich ten kámen konečně spadne, takže to je banger, no. Tak jo. Já, tak já věřím, že Krvca zařídí folder sheet na neděli. Taky tomu a věří. budeme pak vidět procenta. No ale dobrý, že aspoň jsme našli to, že v tom všem zmatku, tak hlavní, co je, jsou, je přece postup do první a ty bodíky, že jo, což už, to se odhaduje trochu líp, než uh -huh. to, jak to dopadne tuhle neděli. True. Jasně. True. A to asi je stejně jako Indient uh, i to zajímavější, že jo? Takže tam. Uh, si myslím, že nakonec uh, jsme našli takový jako dobrý angle, že jsme se tomu vyhli. Dali jsme predikce od středíčka, zjistili jsme, že je to prostě brutální jízda, zase jsme si pochválili challenge, který milujeme, je to krásný. Dobrý segment doši, hezky jsme si ho dali. Tak jo, pojďme na poděkování našemu mediálnímu partnerovi, obrovské díky esportwebu esport.saska.cz, který podporuje tenhle podcast za prvé, za druhé, tak tam najdete absolutně famózní články i od nás mimochodem. To, to zjelo hezky, ale je to tak, že tomu teďka napsali jeden velmi famózní na téma, na který se teďka dostaneme, ale celkově tam najdete články z e-sportu, z League of Legends, CSK, dalších top e-sport titulů. A ten web za mě vypadá absolutně parádně a díky moc krát za to, že nás Řekl podporuje, CSK? co dělá. Uh, prosím? Řekl CSK. Ano. Řekl. A proč? A co? Nevím. Co proč to je? No tak CSGOA? Nebo jako. FC SK <laughs> wait what <laughs> <laughs> What? Já jsem něco jiného. Dobře, takže... Mold, kick, filda. Tak, tak tohle byl dobrý brain lag. No každopádně, díky moc za podporu a určitě zavítejte na web dole, odkaz v popisku i na ty články, které tady budeme dneska mít, protože půjdeme na ten první a to je to, že čínská akademie Liga LDL tak zavedla nové pravidlo v draftu. Tom o tom napsal, parání článek, který najdete v popisku. A je to Fearless mod, který teď bude fungovat tak, že hráči nebudou moc volit ty čempiony, se kterými byli tedy ve hře úspěšní, což je za mě jako absolutně zajímavý a absolutně broken do budoucna, těch čempionů bude fakt hodně. A je to třeba do těch Academy League pro rozšířování čempion půlu absolutně klíčový a skvělý. Tome, co k tomu máš ještě doplňujícího? No, já no, hlavně jediný, jako co bych takhle řekl na začátek, je Robby, že ta platforma, na který jsou od LDL, tak je úplně hrozná vždycky ti tam vyskočí nějaká jako reklama. Takže s tím je boj, když jsem se na to jako chtěl kouknout nějak uh, takhle pohromadě, tak to je taková jako menší nevýhoda, že člověk může jít aspoň třeba přes uh, League Wiki, pokud se chcete uh, takhle podívat, kde teda já se rychle mrknu, jestli je to tam jako dobře aspoň zavedený jako ty bany, ale mm -hmm. já se na to hlavně těším a pak nedělal jsem se ještě teďka nějaký jako zevrubný review, jak to probíhá, kolik těch unikátních piků uh, jsme tam měli, ale je to, je to hrozně fajn a zase jsem rád, že celkově je ta inovace a že se někdo, že se zase nebojí udělat nějaká změna v tom formátu. Tak je to cool, protože ty formáty, že jo, často se o nich baví a někdy jako dlouho, dlouho stagnují, že jo, je diskuse třeba u nás, Felicí, o těch o trojkách, dejme tomu, tak že aspoň se šlo do něčeho takového. Možná i třeba to je cesta pro LEC, Mí mhm. ten split nějak takhle rozdělený, protože teďka nejde jenom o ten nový draft, ale že půlka splitu jsou hodničky a druhá půlka splitu jsou o trojky. Takže i třeba z toho hlediska se třeba někdo může nechat inspirovat, že to nemusí být nutně jenom o tom draft. Draftění, ale třeba o tom, jako formátu, no. mm. Takže... Jenom a ještě, o formátu. musíme rád říct, to, no. co to vůbec je, že jo, <laughs> na úvod, mm. <laughs> abychom to ještě jako uvedli. A to je to, že je to teda formát, ve kterým se draftí tím způsobem, že vlastně každý tým tak nemůže hrát během té série prostě dvakrát toho čempiona. že jo, že prostě týmy si nesmí hrát ty šampiony víckrát, ale enemy tým tak může hrát ty čempiony, co hrál ten jeden tým, right? že se to může tak no, upřávat. To znamená, vy si napikujete, à Team Comp. A do další hry prostě už nemůžete pikovat ty čempiony, co jste si napikovali a takhle ta série pokračuje. To znamená, musíte mít ještě i s těma banama. Na každou sérii reálně je připravený, když si vezme, že jako samozřejmě nevíš, kolik dostaneš banů, ale třeba reálně musíš mít prostě ten půl kolem klidně šesti a plus čempionů, že jo? Aby jsi, to, abys prostě byl safe vůči nějakým vybanováním, vůči právě těm tím, že si sám tímhle zakazíš čempion, když ta hra jde třeba, nebo ta série do třetí hry, že jo, tak těch čempů musíš využít o to víc. Za mě je to fakt paráda, je to něco, co je je třeba používaný v jiných hrách, třeba karetních, kde máš víc balíků, který potom nemůžeš hrát potom, co si epikuje, když s nimi vyhráváš a tak dále. A mně se to strašně líbí, je to mega zábavný, protože se nebudeme točit kolem těch pořád samých tým kompů dokola, pořád kolem těch komfortů, těch jednotlivých hráčů. Mě to strašně baví třeba tohle. Ale hrozně. Já bych, já bych tohle hrozně rád viděl obecně. Já jsem z toho extrémně velký fanoušek. Yes. Jako na tom úplně nejsputnější věc je, na tomhle faktu, že to je LDL a prostě nikdy to z, nikdo z nás neuvidí, a vlastně pokud o tom někdo nenapíše nebo neudělá nějaký research, tak ani nebudeme vědět přesně, jak to fungovalo. Přece jenom LDL. Ta je ze všech těch lik asi úplně nejvíc takhle obscure pro nás, mm -hmm. pro Evropany. To teda jako kdyby to měli třeba, že Korea Challengers, tak ty aspoň vysílají na Twitchi a tam to by je ta Angle ale LDL ne. jako Mně se ten nápad taky líbí, minimálně takhle na zkoušku. Asi bych to teda udělal ještě trošku jinak teoreticky, ale, ale zní, zní to prostě dobře. Jakákoliv obměna takhle toho, co je setapnutý, tak si myslím, že je zatraceně dobrý. Mm. Zvláště, když si to vzdal do toho kontextu s tím, že jsou tu akademky, hráči by se tam měli zlepšovat, tak by měli mít větší čempůl. Je to absolutně epic za mě. A líbilo by se mi, kdyby třeba se to zavádělo právě po těch akademických ligách dál. Vem si, jak skvělý by byl Challenger po tady tomhle prostě ještě. Ale A to by tak, musel jako mít informace. Takový, že? takový nepsaný pravidla máme taky, že jo? <laughs> jo, to je pravda, že u nás se těch čampionů taky hraje docela dost, ale jako v rámci čempůlu a těch rotací. A zase na druhou stranu mě by to bavilo, se to hrozně líbí, hlavně tam si ti hráči zvykají na ten třeba BO3 formát, že už takhle ze startu aspoň, což tak jako mega zajímavý. To bych taky uvítal u nás, takže si myslím, že tohle téma, tak ještě tady budeme mít a uvidíme, jak se to bude i do budoucna třeba víc projevovat, že jo? protože třeba se k nám dostanou nějaký ty inf informace, i přestože momentálně jsou docela dost těžký, docela dost uh, nedostupný. A teď uh, jdeme na další uh, článek, který vyšel na esportu uh, esport.saska.cz Dělal ho náš kolega Kuba Šedivý a to je o tom, že LCK už dělá systémové novinky. Je to i proto, že LCK je teď momentálně dost pozadu za třeba LPL. Fakt hodně upadná. My jsme se o tom bavili s Fildou, že LCK se mi zdá, že prostě pomalu umírá a že tam je hrozně moc těch systémových problémů, které je zabíjejí. Filo, co ty si myslíš o těch updatech, těch novinkách, které se tam momentálně dostávají a co si myslíš o těch problémech teď LCK? Ne, myslím si, že ty novinky ani úplně neznám. <laughs> a takže... Tak je to tak, Vím. že jsou tam tři velké úpravy pravidel. Uh, okay. Bude to hlavně o tom, že tam přijde, teda ještě jako v těch procesních, takže tam budou muset být certifikovaní agenti, to je ale samozřejmě něco, co spíš jako je taková legislativní činnost, no. taková legislativní věc. Ale potom je tam garantovaný hráčský čas pro nováčky. To znamená, že někdo s méně než jedním splitem v LCK, či méně než jedním odehraným rokem v jiném regionu, tak bude mít speciální pravidla. Tyhle ruky musí odehrát alespoň 50% zápasů v Challenger lize, nebo alespoň 25% zápasů přímo v LCK, pokud budou podepsaní. Takže je to, takový, je to takový talent development, ten rookie development klauzule. kterou teďka LCK mají a bude to zajímavý aspoň v tom, že tam opravdu ti nováčci budou muset dostávat strašně moc času. Tak jako o to máš Challengers a teoreticky co to znamená je, že máš možnost mít 10 hráčů v Challengers, right? Mm -hmm. Protože máš těch 50%, tak to prostě rozdělíš na dvě půlky a nevidím úplně jak by to mělo řešit jako nějak ruky z development za prvé to není problém úplně v Koreji, jo. Jako přijde insane ruky a prostě tu šanci dostane a takhle to bývalo často, že prostě přišel ruky a najednou se z něj stal téměř instantně Dobrý hráč, takže nevím, jestli tohle něco mění. A co je ta třetí věc. A ta třetí věc je ta, že hráči budou moc nově vyjednávat s jinými týmy ještě před koncem jejich smlouvy na konci roku. Což je věc, která je za mě ta nejvíc protože to nelokuje zbytečně právě ty hráči, kteří se chtějí posouvat a tvořit pak ty super týmy a tak dále, ale v těch kontraktech, která tam za mě hodně zabíjela potenciálně těch hráčů. Jo, to si myslím, že je fajn, že to se může projevit, no, ale. Ale jako, jsou to pěkné změny, všechny samozřejmě nějak pomůžou, ale potom je otázka, jestli to jako revivne tu Koreu tak, jak se má. Taky je otázkou, jestli Korea je na tom tak špatně, jak si třeba já nebo ty můžeme myslet. Třeba se ukáže něco jiného na Worlds, ale já se jako potenciálně o Koreu bojím letos na světovém šampionátu a to hodně. Zvlášť po tom, mm -hmm. co jsem třeba měl, a teď prostě mě omluvte tenhle LPL. Uh, Veng, co tady budu mít trošku, ale já jsem mluvil o tom, jak z Davku jsme se o tom bavili, že jak je jasná top trojka, jak uh, potom je podle mě jasný čtvrtý tým RNG, jak všechno jsou to insane týmy. Mm -hmm. Tak já právě teďka trošku měním. A jak hlavně Jing Dong jsou třeba ten potenciálně tým, který to může ztratit na Word, tak uh, já to trošku měním, protože RNG teďka hráli úplně neuvěřitelně, třeba posledních pár. Dotáhují ho podle mě úplně jasně tuto tu trojku. A navíc Jing-Dong vypadá jako ten momentálně nejlepší z těch čtyř týmů. Takže já, já se fakt obávám, že Čína prostě pošle čtyři Terminátory úplně natvrdo a že Korea tam hmm. pošle jeden dobrý tým, jeden funkční tým a potom něco, co už zdaleka, zdaleka nebude dosávat těch kvalit. Mm -hmm. Jo, a uh, k tomu se asi dáme ještě jako za chviličku takový jako kratší pokec, já jenom bych tomu chtěl říct k těm změnám, že je za mě ještě jedna změna a to je ta, že přestupová částka bude navýšena teďka z LCK do zahraničního týmu automaticky než z LCK do LCK a LCK se snaží udržet ten talent víc uvnitř teďka. To je další ještě změna, aby yeah. Okay. neodkázali ti hráči do Číny. To je ještě jedna věc, která tomu může pomoct. do Ameriky. Nebo <laughs> do Ameriky. Tome, co ty si myslíš o změnách v LCK a teďka jo. kvalitě soutěže? Mně hmm, uh, vlastně se týká té kvality, hlavně když to dáme do kontrastu zrovna s tou LPL, tak uh, to, je, to je úplně insane. Mm -hmm. A jde vidět, že jak, že jo, vždycky je to i takový, že to bylo jednu dobu hrozně zajetý, že se fotbavilo LCK, že jo samozřejmě LCK vyhrávala, že se v tej šampionáty a trvalo dlouho, než prostě Čína se nám projevila víc na těch Worlds, ale potom, co to začalo, tak najednou se o té Číně mluví víc a víc, že jo? a vyhrál nám, že jo, další titul a takže je to určitě to si musím jde znát a že to je asi jako ne, nevyvratitelný, že to jde vidět na těch výsledcích a jak zkrátka dopadaly ty poslední mezinárodní turné. Takže určitě vnímám, že ta úroveň upadá. A asi dost co jsem s Feldou, že co se týká toho, že ti ruky tam budou mít takhle povinný čas, tak to mně nepřijde, že to udělá asi nějaký velký rozdíl, ale myslím si, že to s tím, že můžou hráči komunikovat s týmy ještě předtím, než, se, než jim skončí úplně ta smlouva, že to je dobře, protože kolikrát vlastně je to na těch týmech, jak se rozhodnou, protože hráči píšou na Twitter, že mu, že jsou pořád pod a že jim dovolili takový to explaining Options, že jo. Yes. Takže si myslím, že je fajn, že takhle to udělají jako povinně, protože uh, stejně kolikrát, i když to ten hráč neměl povolený, tak uh, za ním stejně jakoby, že jo, chodili. Uh, týmy třeba, i když věděli, že byl pod kontraktem a je to takový, já vím, že i o tom právě Ocelot o tom hodně mluvil v jednom článku, kdy on, uh, já teďka nevím, jak se tomu říká přesně, se na ten termín, když, ten, když ta orga osloví hráče, co ještě pod, slo, pod smlouvou. Nevím, nevím, nevím. Mě to, to nevím. Mě teďka úplně vypadlo, ten s tím termínem sází právě od Právě o co hmm. říkal, že tady tahle akce, že on, on, to nedělá, on to nepraktikuje oficiálně, ale že se prostě musí v rámci, že kdyby ale týmy jako co to nedělají, tak jsou automaticky v nevýhodě. Jo. Že jo? Takže si myslím, že když to takhle bude jako oficiálně trochu rozvázaný, tak to všem pomůže, než prostě Vědět, že musíš jakoby porušovat takhle nenápadně pravidla, abys nebyl pozadu oproti ostatním, tak prostě víš, že takhle to je a všichni můžou hrát jakoby na tom stejném poli, mm -hmm. což, jestli to teda navazuje na tohle, že, ale myslím si, že, že jo, jestli to chápu dobře, že teďka ty orgy budou moc oslovovat ty hráče, budou vědět, kdy prostě už jsou jakoby open takhle na tom trhu, ale pořád jsou pod smlouvou takže dobrá, dobrá, změna, hodně fajn. Tady. jo, a hlavně i hráči tak budou moc začít vyjednávat uh, s těmi týmy. Uh, začít vyjednávat dokonce se třemi týmy, které oni mají zájem a pokud si nevyberou a budou chtít zůstat v původní organizaci, tak uh, bude umožněno jim to udělat. Je to prostě otevřený jako i z ovou stran, že teďka to bude spíš o tom, že i ti hráči prostě aktivní, že to nebude porušení smlouvy, protože jinak když máš hráče, který ti začne vyjednávat že s jinými týmy, tak to je porušení smlouvy. jo? A takhle ne, takhle prostě oni budou free vyjednávat s těmi celky, což, uh, je za mě hodně huge. Takže to no. je jako další věc, že to je prostě ta oboustranná věc. No a teď, když se dostaneme k dalšímu tématu, což je momentálně síla těch jednotlivých regionů před těmi blížícími se a díky tomu, že to jako nakousil fielda, tak je hodně o síle Číny, Čína je absolutně nelidská letos, jako to je, ale úplně zprostý, vždyť, jako to, co se prostě, to je, co je jak obrovský rozdíl oproti všem dalším regionům, oproti Koreji, to prostě je absolutně nespravedlivý. v Koreji máš jeden jediný tým, který bude moct uh, konkurovat třetímu, a čtvrtýmu nejhoršímu týmu, ještě uvidíme, do to nebude z Číny, a to jsou T1, GNG to podle mě nepozbírají, a já jsem viděl, film na mě doporučoval uh, tu hru uh, RNG to. proti RR a tomu, jako, jak, já, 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 já get it. Vyť, jako když se rozhodnou porazit tým, který není z té top 4, ale který je dobrý v Číně a rozhodnou se mu prostě nedat žádnou šanci, tak to udělají takovým způsobem, že ten tým vypadá, jak kdyby jsme prostě my tady ještě složili flex jako s Honzou a Peťou a prostě šli za sebe udělat jako absolutní dementy, když to bylo úplně zprostý, co jim provedli. Ne, to mě viděl z toho, já to bohužel ještě nevím. Ne, tak to mějte se na to podívat. A vy taky. Jestli opravdu chcete vidět mechanický orgasmus lolkovej, ale jako neironicky, tak RNG proti Rare Atomu první hra. To bylo, to je, aspoň highlighty, protože tam víceméně uvidíte všechno. Tam budou ty fighty, kdy... Ne, to je perfektní, jako takhle dobře zahraný Wukonga, Leonu. Ne, ta Leona. Mechanicky. Ta Leona, ale jak perfektně se rozhodoval ještě u toho. Já jsem to nepochopil, to jako mi, mi, Mingovi absolutně přeplo, že jo? a hlavně během toho jako sleduješ prostě jak to vypadá s Galou, když Gala prostě taky, Gala vyloženě hraje Sivir a hraje tu Sivir takovým způsobem, že to, já to nechápu, já to nemůžu komentovat tak dále ani, prostě se na to podívejte na tu hru, je to absolutně neuvěřitelný a je to prostě RNG show a jde vidět, jak silná je momentálně Čína. A, a to je momentálně čtvrtý tým, že jo? Yes, to je momentálně čtvrtý tým, no. Je to neskutečný. A uh, když se crazy. na to vlastně podíváme ještě touhle těma brýlama během jako porovnání té síly těch regionů, tak teďka opustíme Čínu, která. Či, pokud to Číně výjde losem, tak za mě Čína je momentálně top 4 prostě v top 4 se v worlds, tak mají čtyři týmy. O to jsme se taky uhum. bavili s filou, že to není jako okay. úplně reálný scénář. <laughs> <Uhum>. <laughs> Víš, co stačí, protože v každé skupině by měl být jeden čí, čí, čínský tým. Ano. Stačí, aby každý čínský tým byl první ve své skupině. A pak uh, stačí, aby ty čtyři čínské týmy uh, vyhráli svůj zápas, zápas ve čtvrtfinále, což zní jako crazy, ale pokud ty týmy nešitnou bet, tak by to poměrně měl být ten nejpravděpodobnější scénář. Ne, to hodně říkám. Klasoval jsem, že to je úplně v pohodě jako nad 50%, že se tady tohle stane. A jeden ten korejský tým, že o tým vám třeba prodo do toho semíčka, ta šance je tam velice slušná, záleží, jaká bude samozřejmě že forma těch uh, LPL týmů, pak uh, na těch Worlds, protože Jasne. ještě uh, chvilku si musíme, nebo počkat a že třeba tým sedne nějaký stylistický matchup, že sedním z těch čínských týmů, tak to semíčko je pro ně real, ale to je asi to jsou jako ty dva scénáře. Prostě buď máme čtyři čínský týmy v semíčku a nebo T1 urvou tu BO5 proti jednomu z nich ve čtvrtfinále mm. a budou tam tam oni, no. A celkově samozřejmě ten souboj o to první v těch skupinách, kde bude třeba T1 s nějakým tím dalším čínským týmem, tak to bude taky velká paráda. Mm. Jo, ne, to bude, to bude, to bude epic, ale teď pojďme se třeba podívat jako za trošku na smutnější příklad. A to je Evropa letos, která za mě jako působí po tom, co jsme měli velké očekávání. Mm. Měli jsme G2, že jo, minulé, měli jsme dva super týmy doslova nastupovali do jara. Kdy jsme prostě hypovali Vitality, hypovali jsme Fnatic jako nový týmy, kdy G2 na MSI taky nevypadaly úplně ztraceně, že jo, nějaký ty výhry proti azijským týmům tam byly. Ale teď Evropa vypadá za mě absolutně ničem byl, zhradně to prostě nesedí. Rogue jsou týmem, kterýmu já úplně nevěřím na World Stage do nějakých jako lepších bo nebo lepších zápasů. A zase, jako je to pokračování naší, naší jako konverzace o tom, jak je na to momentálně Evropa. Za mě Evropa ztratí dva týmy v playinu. Já to tady říkám. Já nevěřím evropským týmům, že se dostanou z playinu proti Těm nejsilnějším týmům z těch minor regionů proti silnému týmu proti dvojce z Větnamu, která podle něm bude padat dobře letos. Nevěřím, že se tam dostal. Samozřejmě tam postoupí ten čínský celek a ten celek, že jo? No. Evropa totiž dostala čtvrtý no, sít, okay. holy, Takže dva do playinu. Holy fucking shit. Já si nejsem jistý, jestli někdo jakkoliv sandbox má jasnou pozici, že postoupí z playinu. No, já si myslím, že jo. Já si myslím, že v pohodě. Úplně v klidu. Myslím si, že rozhodně třetí korejský tým, poslouchej. Zvlášť, zvlášť, z jest... Čtvrtý korejský. Jo, čtvrtý, pardon, pardon. Já jako to, o tomhle nejsem takhle přesvědčený, zvlášť, jestli... Už jenom díky potom... kvalitě, úplně bez problému. Zvlášť, tak jako jestli dostaneš klepec od lepších týmů ve skrimech z Koreje nebo... Já nevím, jako... Nevím, jestli to vidím takhle bledě. Ne, zvlášť, tak... když do toho mícháš ten čtvrtý to, čtvrtý tým z protože jako jasně, kvalita čtvrtého týmu z Číny bude insane a bude úplně někde jinde, protože to bude poměrně blízko i tomu prvnímu a jestli mm -hmm. tam půjdou RNG, tak holy fuck, chudáci všichni, kdo je budou muset hrát. Mm -hmm. Ale potom teda evropský týmy, když to bude, že můžeme, můžeme vzít, že Fongbu, Buffalo, nebo jak se jmenovali, na MSI jsou ten větnamský Seed 2, a teďka můžeme to zkusit porovnávat s týmem, jako je... Jo, ty myslíš Saigon Buffalo. Jo, jo, jo. jo. Dobrý. Mhm. Saigon Buffalo, a potom v Evropě to budou momentální chvíli třeba Excel, že jo. Mhm. A teď jako potom G2 nebo Mad Lions, kdy já bych prostě chtěl věřit tomu, že G2 najdou aspoň tu MSI formu a pak se zase tolik nebojím. No já myslím, že... No jak jsem říkal, myslím, že rouka G2 postoupí přímo že no, to budou pravdě. ty dva týmy, které jdou přímo. Okay. A tři čtyři, který tam budeme mít, tak... tak Medlines Excel uvažujeme teďka, Přesně, tak, Přesně ne? si myslím Medlines Excel, tak budou tři čtyři. A já, Mad Lions, ti by měli mít větší šance než Excel. Nevěřím Excelu na prvním splitu, myslím, že je potká bohužel. A mrzí mě to, že já jsem jako velký Excel fanoušek a tomu týmu jako bych chtěl věřit. Ale bojím se, že je potká to stejně, co potkalo Mad Lions v prvním playinu, kdy je vyhořeli. A Mad Lions, tak ti s Niskem, by to už mohli mít Elio, který má zkušenosti, Armu taky už má ty některé zkušenosti, už tím prošel, botinka se zvedá, dobře. Za mě v pohodě, Mad Lions by teoreticky mohli, ale nevěřím, myslím si, že Excel zatímco hodně vyhoří, tak Mad Lions by měli být poražení buď od tím týmem z Vietnamu, nebo tím týmem z PCS, nebo dokonce říkám, že Brazílie a Turecko nebo Japonsko by mohli mít nějakou tu šanci to urvat. Myslím si to. Já a, a nemám proto samozřejmě teďka, jako nikdo proto nemáme žádný jako tvrdý důkazy, no. ale, ale myslím si prostě to, že XL nejsou týmem, který by měl uhrát Úspěšně plain, už jenom z toho důvodu, že Newgac nebude dobrý proti těm agresivním playstyleům těch nejlepších z těch regionů, kteří vyhrávají na to, že jsou prostě agresivní a že, že to early game. Tam je, je všechno, že jo? Tam to je jediné, co to tam je. Mm -hmm. Jako XL by měli mít lepší yep. makro, měl by mít lepší mid game a late game, ale nevěřím, že Newgac to ukliká, za prvé. Za druhé, nevěřím tomu, že se podaří fixnout dostatečně to plane taky proti té agresi, že fin tam prostě deliveruje a pak to máš zase na botu celý založený, kdy. Já jsem viděl jako na MSI docela dobrý vzorek toho, co ty týmy z těchto regionů dokážou vymyslet právě přes bod, kde taky na ten fokus jako docela spolíhají a kde by to mohlo fungovat. Teďka máme jinou Marksman metu, máme ten durability patch, může to vypadat jinak, dobře, ale Paťa je jediný člověk. Paťa a Miki jsou jediní dva lidi, kterým já věřím z XL na jednou. A ale to je zase jako heavy leaning into XL postupujou, což za prvé... Na ale postupují hmm. právě. <laughs> ne jakože že do do, do na vrac vůbec. Což... Jo takhle. No to si myslím, Teďme že je pořád že jo. poměrně za dlouho. Mm -hmm. Jak, jako Jako není důvod, aby, aby, aby jsme si tím byli jako vůbec jistí, že jo. Mm -hmm. můžeme to teďka uvažovat teoreticky, ale potom jakmile začnou playoffs, tak musíme být asi trošku otevřenější zvlášť, že když začínají teď, nebo když zbývá pořád hodně kol v tom Lecku a hodně věcí se Může měnit, můžeme získávat jiný perspektivy na různý týmy a není, jako jsou tam Angli, kdy třeba Vitality nebo Fnatic budou vypadat líp než Excel. A tak to záleží. Ale ty jsi řekl, že nepostoupí oba dva týmy z té Evropy a já nevím, já mám docela confidence, že aspoň jeden tým, jo. Jako a tak je to safe bet, že jo? Jestli chceme to, jestli přepínáme trošku na téma Evropa dostala čtvrtý sít, mm -hmm. tak je to takový trošku stretch, s tím čtvrtým sídem pro Evropu a myslím si, že podobně, podobně jako pro Koreu, kteří taky si nezaslouží čtvrtý sít. Mm. Mm -hmm. No je to, je to zvláštní, že nakonec vlastně takhle <coughs> ty, samozřejmě, že jo, teďka je to tak, že LPL a CK Evropa mají po těch čtyřech sítech, ostatní regiony mají samozřejmě, méně těžko říct, jako co byla vlastně ta alternativa ve výsledku možná, yes. uh, jestli uvidíme, jestli do budoucna třeba i se s tím bude měnit nějak ten formát World jak už jsme se bavili v jednom z předchozích uh, dílu, dílů, ale souhlasím s tím, že asi fakt to bude jenom ten jeden postupující sít z Evropy a že ten druhý je to neklačné a taky um, s, uh, asi bych se nahnul na tu predikci, že med půjdou do play-inu, s tím play a pak uh, buď uh, asi u těch Excel, samozřejmě s těma šancama na Worlds, tam to po nějakých kolech LEC vypadalo fakt hodně dobře. To jsem jako byl docela na tom hype trainu, ale teďka z něho jako spíš jako se sedávám pomalu. A no, možná i rychleji. A nevím, jestli jako to nahradit Fnaticy na krok a žít tu těm věřím, ale jsem si furt takový nejistý. A právě jak to LEC je celkově, ty výsledky jsou nevyspytatelné, měli jsme tam nějaký šílený týdny, tak je hrozně těžký kolikrát jako odhadnout ten, opravdu, tu opravdu úroveň těch týmů, že jo? Protože hodně těch týmů má fakt jako takový velký výkyvy, jeden týden vypadají skvěle a druhý týden je to zase jako úplně jiný tým, jako kdyby se ten tým z toho předchozího týdne a teď jako hledají nějaký jistoty, že jo? V tom LEC, kde aspoň teda rouk jako mají jako to, ten čistý štít poměrně, co se týká toho skóre G2, jo? tam můžeme vystupovat nějak z toho jara, z té playoffs performance, že to ještě najdou, to jsou jako takové dvě, dvě storylines, které, když mě teď napadnou, tak jako za ty se dokážou co postavit. Ale pak jako Med Lions ve formě a hodně dobře hrající, to jsou prostě takové tři poměrně jistoty, co ale dám v tom nejistém světě aktuálně na Alici. Mm -hmm. Jo, jako pořád je často fixnout, samozřejmě. Uh, pořád ta sezona trvá docela dlouho. Ale teď se mi to fakt nelíbí, ten vývoj. No. Teďka bych fakt prostě. Fakt jako na tu Evropu, jestli jsem moc tvrdý a zbytečně, tak OK. Ale já říkám, že prostě Evropa se mi letos nelíbí i v rámci toho, že mi doslova. Tam jsou prostě. Tam je ten průšvih takový, jo. Já mám, tam jsou tři týmy, kterým věřím, že by na těch vroc něco teoreticky uhráli soupiskově, kdyby prostě hráli normální luku, kdybych nevěděl nebo neslyšel nebo prostě neměl nějaký informace o tom a neznal trošku i mentálně ty hráče, jak fungují a, a, trošku jako necítil to, jak hrají momentálně, ale jako dva jsou absolutně prostě příšerný a očividně rozložený zevnitř a jedni jsou trošku vyhořelí G2, kteří ale věřím, že to fixnou a postoupí rovnou na ty vroc a tam možná snad něco uhrají. A to je ten pruser, že jo, protože jako sorry, ale prostě jak hrozný jsou Fnatic a jak hrozný prostě je Mara a jak to vypadá špatně a co to prostě... Hmm. Ne, to ten ne, Korky, ale s Gilforcem absolutní prostě troll. Ne, to se měl připomínat. Abs absolutně, absolutní, teď má rád trollí dosovat, ta poslední hra s tou vech, co se děje. Jako, jako sorry, ale my když prostě máme nějaký zákulisní informace o tom, co se v těch týmech děje, a slyšíme to prostě od i hráčů, kteří se jako s ním baví, že jo, osobně. A jsou tady věci, které já nemůžu líkovat, že jo. A, a, prostě, a prostě vidí, že ten člověk očividně jako a, a absolutně nenávidí League of Legends a prostě nechce ohrát hrát víc v roce a nechce jedna Worlds. tak jako jak to vypadá. A potom Vitality, kteří jsou úplně jako v In Shambles, roz... jak hrozný lolko hrají Vitality, to je totálně na náhodu, to je náhodný solo queue pěti dobrých hráčů, že jo? Tak možná, možná líp než Fnatic momentální chvíli. Na, no, navíc, ne, ne Fnatic jsou úplně Ale jako když, ještě, ještě, bych se vrátil, jestli můžu k těm Worlds a test to samotné play fázi. Protože je nutný poznamenat, že tohle bude by far papírově Nejsilnější plain fáze Ever. No asi. Protože máme korejs, korejský tým, čínský tým, dva evropský, no americký tým. Dostaneme konečně větnamský tým mm -hmm. a dostaneme PCS tým. Yes. Takže teoreticky takhle sedm týmů, mezi kterými by měly být čtyři spoty. Jo. Což je poměrně jako poměrně crazy, jo. Že? a je to víc, než, než kdykoliv bylo, plus jestli jako třeba Japansko bude hrát jako minulý. Jestli... To jsem tě říct, já bych neignoroval DFM pravděpodobně, že jo, uvidíme. Já bych je ignoroval, tě... že jo, ale, ale jako <laughs> v rámci narrativu, že Evropa je dům, tak jako je tam přihodím. Uh, ne, je to, je, bude to prostě tough, no. bude, bude to natřískaný, ale já si myslím, že to je dobře, jestli ta úroveň takhle jde nahoru, že jo. Jako kdyby, kdyby jak se jmenují, CIS region, měli hrát tak, jak minule, tak díky bohu, že tam radši je evropský tým číslo 4. No, to je pravda, no. Tak CIS, jako samozřejmě, nebyl nikdy, že jo, playable, nebo jako konkurenceschopný oh, region. Jednou z UOL, jako byl, tam byly zajímavý, bylo že jo. No. kolikrát byli, byli aspoň jako contender, je to jediný. Albus Nox jedinej, byl zajímavý, ne? Cože? Albus, Albus Konsultu, No, Nox. Yes. ale to ještě je za doby jiného fungování toho formátu, že jo. A... Je to pořád za doby fungování toho, že byli by far nejlepší uh, wildcard region ten no, rok a. No za doby fungování formátu, že postoupili do toho posmíčky. No, no jasně, ale tak tam, tam jde o to, že Albus Nox samozřejmě na 2016, tak byli ve čtvrtfinále, že se nepletu, že jo, byli v této no. posmíčce, Ale tam ten formát byl trošku jiný, ne? Tam vyloženě... No, tak tam byl oni... ještě je Region Qualifier, kdy postoupili dva yes. right? Přesně, přesně, ta, a, ta, tam jako to bylo kinda, že, jako to bylo easy, že jo, ten, ten pro ně tehdy, já si to pamatuju, ale oni byli dobří, jakože, ne, miluju Albus Nox, jak se jmenuje, support. Nejlepší hráč, co kdy byl na za mě, jako absolutně, Liquid. absolutně skvělý. Yes, Likrit. Yes. Absolutně úžasný týpek, neuvěřitelný borec. albu Nox byli úplně skvělý, jako milují ty emoce a všechno, ne, jako vynikající. To jako vám neberu, to je skvělý. Ale tehdy albu Nox prostě byly byli to, na vroce, jakože tam byli, že jo? To byl, to byl, jenom, to byl jenom, odběh od, uh, no. jako vlastně toho, co tady, co tady řešíme. Že problém je takovej, že letos se ne, nechci říct, že dostane všechno na Vrc, protože nedostane, a protože tam Rusko nebude, ale komu vlastně chybí Rusko reálně, takže tam budou všechny dobrý týmy a o to, že tam není Rusko, tak o to se nám dostane jeden další tým z dobrýho regionu, což je právě to, co dělá letos ten play-in stage takhle našlapany. Yes, je to lid, no, baví je to, mě nice. to, je to skvělý. Tak jo, tak uvidíme, no, co Amerika, fildo ještě, když jsme u toho. V... No, je to dumt, je to dumt jo? <laughs> no, Team Liquid, ne. nebo, super tým. Nebo, nebo když se, jako ten, ten, jak se to říká, ten deal breaker jsou tým Liquid, který jsou momentálně 74 a jsou prostě fakt ohavní a tým, na který se zaprvé nedá koukat. Jo, je proti CLG, a, velký no, A, a za druhé, jako jestli tohle bude reprezentovat Ameriku, tak, je, tak víš, že to je dumt, no. Tak víš, že to je absolutně dumt. Že tohle jako nikdy nemůže uhrát postup za skupin. A jako IG, 100 Thieves, tam asi nepřijedou udělat ostudu, ale ale dobře to vypadat taky nebude. Potom bude otázka, jak budou vypadat ty americký týmy versus evropský, ale mm. asi bych věřil víc těm evropským stále. Mm -hmm, mm -hmm. OK, tak jo. Tady máme teď ještě zhrnutí... Jenom bez mm -hmm. máme zhrnutí LEC LCS, tady máme tabulky, první místo Mad Lions, 8 první Rogue. 8-3, taky na tom dělný prvním místě. Třetí XL 74 pak tam máme na čtvrtém místě G2 a Vitality 6-5, šestí Fanatic a Astralis 5-6, společně s Misfits Gaming, potom devátí SK Gaming 4-7, tým BDS 110. 10 LEC tak mělo další týden za sebou, abych se LEC věnoval až v tom příštím týdnu, ať to máme rozložený pořádně, že jo, kdy se nám to trošku ještě víc překlopí. Teď momentálně ten stav takový, a my jsme se tady už pobavili o tom, jaký týmy tam vypadají, jak, že jo, tak. To, to je samozřejmě už asi dostatek pro ten dnešní díl. Se hlavně soustředíme na ty rychlokauzy. A LCS 2022, teď tedy Summer, Evil Geniuses první pořád 9-2, potom 100 Thieves 8-3, třetí místo, dva týmy FlyQuest, za mě zatím hrající parádně, 7-4 společně s týmem Liquid, pátí jsou Cloud9 se CLG 6-5, Sedmý Golden Guardians, 4.7, 8. Immortals a TSM, 3.8 a 10. Dignitas. Tak mohli jsme mít radost trošku, aspoň v NA, že Immortals nám vyhráli, že jo, po nějaký dlouhý době. Že samozřejmě přejeme Tomovi knižínkovi, ať se mu tam daří co nejlíp, když Immortals to není teď úplně jednoduchý. No ale co Flyquesti, já se vždycky koukám na jejich hru a vypadají prostě dost dobře, mě hrozně baví. Ne, hlavně Dignitas už jsou poslední garantovaně. Jo? Aha, mm Wenger. -hmm. Mm -hmm. odešel jediný dobrý hráč? <laughs> to je docela crazy příběh, že... Nebo jako zaplať pámbu, a oh sorry, že to odvrácím od, fly, od Flyquestu, ale oh, zaplať pámbu, že River bude hrát playoffs aspoň, když už... Filda, zachránila jim... River, jak se to jenom a yes. řekli si, tohle musíme jako jiné napravit. Ne, já, jsem, já jsem napsal Golden Guardians, že jako Price Talker sice dobrý, ale možná ten River by jim mohl pomoci líp a že potřebuje zachránit a oni byli jako, že OK, tak uh, my jdeme pro něj. A River je teďka v Golden Guardians. Krása. A do Dignitas přichází Perry Norman, také známý pod přezdívkou Perry. Který... Takový pysk Perry. Perry, Který třeba jako vyloženě poslední tým měl 300 no, tak... Nevím, nevím, jako si to Dignitas je ještě pomůže pomluvil. Okay, je mě... ale... Já slyším poprvé to jméno, a jsem Perry fanoušek už. Ne, jako když se budeme bavit asi o tom prodávání slotu, tak jako v Evropě od Misfits, tak musíme uvažovat, kdo bude dál prodávat sloty, jak v Evropě, tak v Americe a Dignitas za mě jsou úplně jasný favorit. Mm -hmm. okay. A jinak, co ti sakra uh, FlyQuesti? Proč vypadají tak dobře? Jo, FlyQuesti, ne tak FlyQuesti vypadali sympaticky už minulou sezonu. Jako podle mě to je tým, který nemá úplně vysoko ten strop, ale je to prostě tým, který vidíš, a vidí, že tam je ta chemie týmová a že jim to dohromady funguje. Já a jsi za mě... prostě za ně rád, že jo. to takhle dali dohromady. Jako se mě hrají prostě nejzábavnější, jako takový nejpříjemnější lolko na koukání v Americe. A prostě těcky... Oni mají jako satisfying výhry, na rozdíl od ostatních týmů. Evil Geniusy jsou občas slopy, v jsou slopy, ale oni nejsou slopy, to mě na tom baví. Jako oni prohrávají proti lepším týmům, teda to je pravda, ale prostě nejsou slopy. A to se mi je, líbí. Je to, je to taky krásný tým sledování, prostě hromada po pohromadě a proto jsem dal FlyQuest výš než Golden Guardians a zatím se mě to vyplácí. Ok, pojďme se rovnou bavit o týmu Heretics, o tom, že prodali svůj, nebo koupili svůj slot o týmu Misfits, protože Misfits tak nás opouští jako organizace v příští sezóně LEC a dokonce nás opouští i z LFL. I a to je jako docela hustá zpráva z několika důvodů, protože na Twitteru se vyrojilo, Především jako rozčarování i hráčů, stáfu a tak dále, že o tom nebylo úplně informované, že se to hlavně dozvírají teď, že jo? Když se blíží no já, když to vyvrcholení LFL. Ale a bylo to vlastně. je to, je to, Přišlo, přišlo to od Ať už, a, nebo jako pro nás minimálně, že jo? Jako předpokládejme, že tohle bylo v řešení delší dobu, ale když jsme čekali, že přijdou týmy nový do LEC, tak jsme hlavně čekali, že jo, Casey že uh -huh. tam půjdou. A taky jsme, nebo asi jsme očekávali, aspoň někteří z nás, že to budou jiný týmy, co budou opouštět. Uh -huh. Ale zase dává to smysl. No, Misfits jako organizace, když se nad tím zamyslím, tak dává smysl, že podrželi ten slot nejdýl, co mohli, aby ta cena šla nahoru a teď to prostě jdou ke a jdou domů. Dává uh -huh. mi to víc než smysl. To, že potom opouští, LFL je, je zajímavý, protože ho mohli využijí ty peníze k tomu, aby udrželi naživu aspoň ten francouzský tým, ale tak asi respektuju, že to vzali takhle kompletku, to odcházení. Mm -hmm. Jo, tak tam vlastně, jo, já souvisl, že to bylo najednou, asi dobře tedy to drželi uh, takhle, co to řešili, tak nikdo to nalíknul předem, že jo, protože to bylo fakt v jeden den, byly rumors, že my si zprodávají svůj slot a už ten stejný den, nebo ten další, už prostě vyšla oficiální zpráva, že ona yes. webu a všechno uh, hotovo. Takže to opravdu se rozhodlo rychle, což je asi taková jako dobrá vizitka, že se to prostě nelíklo a že to vlastně proběhlo takhle navenek jako velice velice rychle, že ty rumors byly jenom chvilku před tím oznámením, že takhle asi jako s tím Elisí můžou být jako spokojení, jak to takhle jako navenek, jak to vypadalo. A, a se rozhodli zajímavý diskuze samozřejmě, jako, jak moc se vyplatí kupovat ten Elisí slot, protože to jsou jako veliké peníze a my víme, že jako ten sport je taková trochu bublina, že, že týmy nejsou úplně jako moc profitable a jenom jako pár těch týmů, co se týká toho lolka, tak dokáže jako mít nějaký obrat, že spíše to hodně o těch investorech a tak dále, tak jak moc právě se těm týmům jako vyplácí do toho vlítnout, nebo se jako perspektivou do toho jdou, jako je to jenom někdo, kdo si tady jako hodí pár peněz bokem, pro který jsou to jenom drobný a koupí si slot, anebo ty týmy mají i výhlídku na to, že eventuálně z toho třeba udělají jako něco, co bude nějak jako profitable, nebo aspoň se to k tomu bude snažit blížit, že jako třeba dělají týmy jako, já nevím, G200 Thieves a podobně, kde prostě mm. vidíš, že... Že to je jenom zajímavá diskuse, otevřelo, no a to bych zase šel někam, někam dál. A tak víš to, tak on obecně jako sport i e-sport jsou prostě o tom, že tam jsem dotují peníze, jako sport je profitable málo kdy a musíš být úplně na tom vrcholu, vyhrávat ty velký prize money, prodávat tuny merče, že jo, což právě tyhle top týmy jako dokážou v nějakým extentu, ale stejně to není profitable business, jo. to nikdy nebude profitable business, to, to tak prostě nefunguje, všechny i ty největší sporty, že jo, jsou prostě ztrátový, akorát jde o to ten tým koupit, pak na tom trošku ztrácet a pak pro s větší hodnotou. To je to, jak se dělá sportovní biznis. Takže tady možná mm -hmm. uh, na to Heretics nějak přijdou. Mimochodem, uh, řekl jsi tu částku, protože ta částka je v českých mm -hmm. korunách miliarda 250 milionů korun za ten LEC spot. To je důležitý říct, že to je miliarda 250 milionů korun za místo v LEC, za které to my svi Je to funny, protože uh, vydržovat se k tomu Monte Cristo, že yeah. uh, dřív Posledně Riot jen, Games, jen, ale. když vlastně Misfits vyhráli EU Challenger series, jo, tedy EU Challengers, LEC Challengers, jak se to jmenovalo, tak uh, oni, oni prostě forsli Monte Cristo, ten spot prodat, za 50 tisíc dolarů a ještě tlačili tu cenu dolů. 50 tisíc dolarů je milion korun, přátelé oproti miliardě 250 A. milionům korun. Just saying, jo, to je první taková věc, absolutně epická, jako být Monte Cristo, tak teď už vysím někde na stromě, to je jako totální šílenost. A to je věc první. A věc druhá je ta, že vlastně Heretics už teďka po tom přestupu, tak jsou koloutovaní svýma bývalýma hráčema, zaměstnancama různě na Twitteru, že neplatí peníze, že jim nějak dluží za různé mm -hmm. věci. Nejvíc funny je, že jejich bývalý Valorant hráč pod jménem Foxy, který teď hraje za XL, tak oni ho doslova žalují za to, že na Twitteru udělal tier list, kde dal Heretics na poslední místo a označil je tam jako uh, Alorant and Friends, aby je trošku jako poroustil. Tak oni ho za to doslova mu poslali přežalobní výzvu a doslova to ženou k soudu. Za to, What? že to prostě udělal. Tak to je ale absolutně epický. Ne, tak ale jak, jaký, jaký banger nám přinesou Heretics do dalšího roku, už se na to nemůžu dočkat. Máme, to můžeme to tady mít nový tým, na který se budeme konzolovat prstem, když už to nejsou Astralis, že jo, Tím se daří. Tak hmm. máme tam jako BDS, co volizuje se spodek tabulky a tak někdo musel nahradit Astralis, že jo, tak... Je to banger. Jsem zvědavý španělská organizace především. Hlavně se vedly i diskuze o tom, jakože proč tam nejsou nějaký francouzský, by měli víc fanoušků a tak dále, že jo. Ale Heretic Section mají hodně fanoušků, mají, myslím, i baje pod sebou, že jo, takže mají vlastně toho nejznámějšího streamera španělského kompletně, jestli se nepletu, tak i baje. To jsou to jsou ne? ne? Prosím? To jsou koi, ne? A jo, čím, nemáš pravdu, koi mají pod sebou. Jo, máš pravdu, tak to jsou Ale koj... mají taky tam nějaký streamery, myslím. Jo, ne, ty, tak to, to je můj jen fail, jen. to jsem si spletl. Já jsem myslel, že, že i báje mají pod sebou Heretics. OK, tak koi mají v tom případě víc onožku. Tak uvidíme, no, uvidíme, s čím do toho teda Heretics přijdou. Mimochodem, Heretics teďka jsou vlastně týmem, který už je v play of LVP. Uh, měli by vévodit uh, LVP, jestli se nepletu. Jsou týmem, mu se tam teď daří. J Jsou kvalifikovaní na UMasters. Jsou kvalifikovaní na UMasters, že vyhráli základní split, right? Myslím si, to, to je, to je ten angle. No, ještě jenom, ať dokončím, Heretics uh, založil nějaký youtuber, Giorgio. Jo, Giorgio. tak je tam Takže založil to je nějaká sdílený první. hlavní. yes, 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 sdílený yes. první. Z jo, sdílený první místo s Giants. To znamená, uh, tam teda momentálně ten, ten úspěch je. Uvidíme, jak se jim bude dařit, no. Uh, já na to nemám názor. Máte na to nějaký názor? Já, já se prostě uvidím, co z toho bude, že jo, je fany, co se týká řeší s těma neplacenýma zaměstnancema. Hmm. To, to vtipný je, ale zároveň. Ale jako je to smutný, že nemáme relegation systém, ale aspoň že ty Orgy co prostě ní, třeba nemají takovou motivaci jako Misfits. Chtěl jsem říct, jako který vloži nic nedělají, ale to by nebyl případ Misfits. To by byl případ jiných týmů, který doufám, že eventuálně budou odcházet. Takže jsou nahrazováni novýma, který třeba... Třeba mají ambice, můžeme v to doufat. Mm -hmm. <laughs> jo, jako já... Jako já si myslím, jako, že celkově to nesleduju jako moc úzce jako dění Veretix, nebo jak hra, jak se prezentoval, z toho mála, co jsem takhle sledoval, tak si myslím, že to bude jako doufám, že teda tady tyhle jako věci, tady ty allegations, nebo ani ne allegations, ale to, co sám píšou sami ti lidi, co byli takhle ukřivděni touhle orgou, takže si to jako, že to nějak, nějak, dají do pořádku, že to neznamená, že celá ta orga je jako špína, ale že to byl třeba nějaký jeden člověk, že jo, v té orze, jo. co to prostě pojebal, známe to. Že jako zbytek může fungovat dobře, ale pak je jeden člověk, jako co to pokazí a co udělá tu chybu, takže to doufám, že to bude tenhle případ a že je to celková orga, která to tady jako posune dál, bude tam zase přineset to plno nových fanoušků, přinese to zajímavý nový příběhy. Škoda, že to teda byly na mesvět, co museli jít, jak, jak, jsme říkali, že asi jsou tady jiný orgy, které jako byly pořád zajímavá a poměrně oblíbená orga, si myslím. Mm -hmm. Ale, takže to je jenom trochu škoda, ale myslím si, že to bude jako pozitivní krok, takže to je asi to, je asi to hlavní, že to pomůže v celkově. Mhm. Jo, já, uvidíme. Já myslím, že když už zainvestuješ takový peníze, tak to myslíš vážně, že jo? Takže věřím, že to tak vypadat i bude potom a že Heretics tedy do toho po takovým jako neskutečným bájenu vstoupí dobře, no. Andrej Babiš má mění okolo nějakých 100 miliard, takže jenom pro představu, Andrej Babiš by si mohl koupit 25 LEC spotů a udělat si z toho vlastní soutěž. Mimochodem geniální nebo spíš uh, ta, ta cesta, co jsem taky četl na Twitteru, by mohla být ta, že BDS, tak uh, by si mohli koupit třeba pět sl, jako spotů uh, v LEC a mít jistý playoffs, že jo. My jsme mm -hmm. tam yes. měli prostě. Jak, jak jsme měli teďka když se vracím těm dokumentům, co tady dělám, že jo na ty vrost, jak jsme měli Azubu frost Azubu place, tak bychom měli <laughs> BDS Frost, BDS Blaze, BDS Ice, BDS Fire a BDS, Blue, BDS, BDS Blue BDS White, White uh, přesně jako Samsung, že jo. Bladu, sexy pořádajde. Edition. <laughs> je sexy Edition. Tam by hrál jenom Adam, ale v tom týmu, že jo. To by bylo hručí. No uh, jakoby, já, já prostě rád vidím, že aspoň ty orgy do toho jdou, že jo. Že, že jde vidět ta chuť, potom investovat do toho takový peníze, že LEC prostě má tu kvalitu a je to ta špička pořád v tomhle ohledu. Ten franchising tady zafungoval dobře, takže aspoň v tomhle ohledu já jsem asi docela a... spokojený. Jo, asi, asi je to nakonec dobře. Jde to nahoru ty částky jsou pořád šílenější a šílenější a to je, to je asi dobře, no. no a hlavně, i když si představím jako tu realitu, jak ještě zábavnější to Alice výsledku může, mít, může být, že jo, protože my máme teďka jako těch pět, šest týmů, že jo, návořit, jsou, prostě zajímavý orgy, rádi je sledujeme, a teďka, když bychom ten spodek nahradili, ještě tam plásneš ty karmín korb, že jo, hodíš tam ty koj, tak... Mm -hmm to bude hrozný banger, ne? A jestli, já nevím, jestli se teda plánuje to rozšíření, že jo? Protože o tom byly zvěsti na těch 12 no. týmů, což by byl příchod Casey jako. Já viděl jsem, ale... až, že někdo řík, nebo mám se ten Maximilian, co dělá ten e-sport jako takhle v Evropě pro Zariot, tak tam psal, že nejprv implementou B od trojky, až pak bude rozšíření. Mm -hmm. Takže asi prostě. podle tohle, nevím, jako, jak moc je to jako relevantní no. doteď, jestli se to nezměnilo, ale je to hrozně zajímavý, protože my jsme řešili proč Heretics a ne Karmín Corp, jak se to stalo, jestli je přeplatili nebo co tam bylo za důvody. A potom otázka by byla, kdyby se rozšiřovalo na 12 týmů, proč jako museli kupovat spod Heretics? Jestli to bylo kvůli tomu, že by ty dva týmy už byly nějak předem domluvený takhle. Víš co jako? Hmm. No ty podle Protože mě je... i při tom franchisingu, tak taky budeš kupovat spot. Já myslím, že jako Riot ti to nenabídnou, jenom jako že tady nám dá 20 milionů. Ale možná budeš kupovat spot, ale dáš za to tolik peněz. No, jako možná za to dáš Indian víc peněz. Možná Riot Games to nasadí výšeho jo, ještě. To jako, je, jsou to spekulace? To je pravda, no. Jsou to jako mega spekulace. Spekulovat, ale ale... ale... Víš co, pořád jsou tu menší spekulace, než jak dopadnou Challengers, takže... Mm -hmm. Mm -hmm. A nebo, a nebo, a nebo, a za mě nejreálnější možnost je ta, že Heretics to koupili, tak nebo tady tím způsobem z toho důvodu, že to byla ta nejjasnější cesta, to bylo úplně ty Ty jsi prostě domluvil s týmem, který to prodává hotovo, že jo, zatímco a co jo. výběrové řízení bude, že jo, na ty dva zbylý spoty, tam může být výběrko a sice to může být třeba několikrát levnější, ale nemáš tu jistotu. A to Takže prohrat. DTG jdou do LEC. Proto vlastně uh, DTG teďka už jako si to prostě plánují, chystají, že jo. Uh, jasný, Myslím že jo, jo, odpočívají trošku a, a chystají. A, ne, chámu, a, nebo náš v e sport eSports tím až budeme zakládat. Ale, mm -hmm. takže to, tohle, je, tohle je patron goal novej, potřebujeme miliardu, 250 milionů. Uh, uděláme, uh... <laughs> uděláme nějaký, nějaký výběr, přispějte na LEC spot. <laughs> uděláme prvních. crowdfunding. Uh, a, a, můžete, můžete dostat, a, a, slibujeme, že za ní za ten tým budeme hrát my a bude to banger absolutní. A co, a co Nemůžeme tom, kde... za něj hrát my, halo? Jak to? No my vyloženě nespe, nesplňujeme kompetitivní podmínky, že jo, my dva. No tak ale ten účet se jako dá se na ty jinou cestou, že jo? Ne, tak to je Takže to prv. bude ještě ilegální je, a pak ban bán to. Nemůžeme ještě zabanujou. <laughs> <laughs> a co to check, Rivček, check mým tým, co vytvořil naši skvělý lidé na Discordu s profilovkou na Ofieldy. To je velký nevšak, kandidát. U, povídali mě o tom, jako těším se, až v sobotu zničí nějaký turnaj. Na Challenger modu. Na, na Challenger modu. A pak to dáme jako do může... Proof of Work. <laughs> dvakrát oh, dvakrát vítězství Challenger mod. <laughs> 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 to bude absolutně. A pak do toho můžete investovat a určitě se vám to vyplatí, slibujeme. Mm -hmm. No a tak my už máme patron ready, takže... To... Žádáme si miliardů. Přesně. A ten patron se vám mimochodem vyplatí? Dostanete dáreček, takže to je jako, už hmm. už už teď už teďka jste na tom líp, než u Kamila Bouchače. Tak uh, jdeme <laughs> pokračovat dál a jdeme na změny FIU Masters, protože my po nich voláme, něco se děje, děje se toho málo a já jsem pořád nasranej. Uh, změny Few Masters jsou takový, že o tým hlavní fázi přichází Řecko a tým do playinu inu ještě jakoby navíc, ten jakoby, nebo prostě Francie má dva týmy pořád play že jo? další věc. A tým navíc do plane dostává NLC. Ne, do hlavní části dostává NLC. Jo. jo, Do hlavní části místo Řecka. Super změna, gratuluju. Takže pořád to postupuje pro... s <laughs> hmm. EU je, je to největší sranec, ty jsi mě to posílá říká, jo v EU Masters jsou změny. Já si říkám, co do prdele, jo. proč to mění vyloženě po tom, co některé ligy jsou dohrány, jako what the fuck se děje. A teď to tak zkoumám a teď tak počkej, kde je ta změna, ale kdo, co se vlastně změní? A on se změní tady tenhle jeden buš. Jako proč udělali něco řecko? Proč? Oni jsou ti vybraní. Já to nechápu, jako proč ta ale změna, protože ty změny jsou jako akutně potřeba. Jako šíleně ten systém se potřebuje změnit, protože to je to nejhorší, co se jako na kompetitivním lolku zatím děje. Formátově, nebo tím, jak jsou rozházený CD. Ano, Ale. amen. Ale, ale proč se do prdele tam dá řecko out, a zrovna jako NLC in. Když, když už se to takhle dělá retardovaně, tak se mohl dát jeden LFL tým místo toho do main fáze. Halo A proč EBL zůstává unpunished? <laughs> proč je tam EBL? Ne a proč je proč, tam Itálie? Proč se prostě absolutně nezruší ten retardovaný třetí seeding a neudělá se to nějak, nějak to, nějak jinak? Teda no. ten jeden... Neskutečně ne. zvláštní třetí seeding systém a nedá se tam cokoliv ne, Já jsem vůbec z toho zmatený, protože mě... no. ne, já jsem chtěl říci ještě jenom, když se dělá změna, kdy nebo kdyby se nedělá změna, tak si řekneš, OK, oni na to teďka kašlou, udělají hmm. to eventuálně, ale oni udělali změnu hmm. a rozměna random, která podle mě jako dává smysl tím, jakou jde cestou, ale proč udělat prostě půlkrok. To je jak kdybys si řekl, čeká mě velká cesta někam, zbavil si z batůšek a teď prostě učil kilometr a tam si sedla. a jo moje práce pro tento tentokrát je hotová. Mm -hmm. Já to jo. nechápu. A plus Já ještě jenom vedle. dodatek, než, než pustím Toma než ke slovu, když to tady tak šikanujeme, kdy ta změna přišla, proč ta změna vyloženě přichází dva týdny před koncem jo. co to no, je za random shit? Ne? Nah, typi, typic, typický u Master's tady ty jako oznamy a tak, tak je se další fail, že jo? A není to vyloženě tak, že. Oni, že jo, Řecko přichází o ten spot, right, mm -hmm, jo? A není to ve chvíli, kdy vyloženě už Řecko vysalo zástupce před tím? Team Fantazmu. No, no jakože, že už by prostě. Jasně, jo, je to no, možné. Jo, je to? Jo, možný, je, co? je to tak. Jo. Je to tak. Tak to je epic, tak tým Fantazma a Anartoze Famagusta, že jo, teďka jsou ty dva týmy, co budou automaticky postupovat. A teď už víme, že jde jenom do play-in fáze. Jo, fakt, takže jo, důká, máš pravdu, no? Takže teďka to finále je takový trošku <laughs> o, tak vyloženě <laughs> nehrajeme o to, by nás zesměšnili v hlavní fázi. No, ale to je skvělý, Metin, že jsi před sezónou, se rozhodneš zainvestovat. Tohle je jako hypotický příklad, ale proč je to totální bullshit? Ty se rozhodneš zainvestovat do týmu v Řecku, řekneš si, ale já se chci dostat do EU Masters z nějakýkoliv důvodu, to je jedno, prostě no miluješ EU Masters a je to celý tvůj životní sen mít v Řecku tým a dostat se do EU Masters. A řekneš si, tak jo, tak já zainvestuju, budu v hlavní fázi, vyplatí se mi to, zahraju si proti francouzským týmům Banger a Riot Games řeknou dva týdny <laughs> prostě před startem i má Ne kamaráde, ani náhodou, ty jdeš se nechat zesměšnit od Vitality B do Plainu, jako. To je, to mm. je píkno. Jako byl bych zvědavý, jak předem to věděli ty týmy. Jestli se to vykomunikovalo jako nějak interně, ale pokud to věděli předem, tak si nemyslím, že to bylo moc před předběhem. Úplně nečekám, že to jako bude před celým splitem, že by jim to řekli, ale to už jenom takový samozřejmě moje, moje domněnky, jak si představuji, že to zafungovalo, nebo spíš nezafungovalo. Mm. A je to, jo, přesně, je to, je to, ten půlkrok. je to jako vyloženě, by lidi byli asi spokojnější, kdyby ani ta změna nepřišla a čekali bychom, kdy přijde fakt to velký. A tohle mě přišlo jenom, že to byla jenom jako změna z důvodu jenom, aby jako nějaká změna byla, ale že se bojí s tím Proč? takhle nakládat ne? trochu jako zajímavý, nevím, je to, to zvláštně je to smutný a nám to trochu ještě ubírá ty naděje o to hopium, co jsme tady měli, že jo, v jednom z dílů, že prostě už je změnit ten formát a víš, že je tam jako hodně problémů, no tohle jako ty naděje vlastně docela pohřbilo, že jo. No spíš možná čekají na jako novou kompetitivní sezónu, right? Že si řeknou, teďka něco uděláme v létě a uděláme to příště. Tak to bych ještě bral. Je to hodně opia. No, jako jo, tak Tako ale co Takže možná najdu na tohle opium, ale... Ne, co mi, co mi zbývá? Podívej, já si tady sosnu ještě. Uf, tak, a věřím tomu, že vyloženě prostě konečně vyhodí ty francouzský, španělský a německý týmy z toho play a nechají to fakt jako pro play týmy, že jo? A je prostě a to do není pása, angle, to není jste... angle, že to nezmění, right? Tady není angle, že tohle zůstane další rok. Ne, není to možný. Nebo možná to přijde po dalších absolutně utrpujících EU Masters, který nás čekají. Tak snad potom třeba. Jako, hmm. Už teďka víme, že budou to. Víš, že čeho má pravě největší strach? Že to budou dobrý EU Mastery, že si to hrozně užijeme, budeme mít radost. A Rioti si řeknou, no. tak držte hubu, kreténi. Vyloženě tady máte dobrý turnaj, s dobrýma týmama, <laughs> užili jste si to, viděli jsme, jak máte zábavu. Tak příští rok jedem znovu. Ne, Riot vydá vyjádření, kde napíšou, Fartec a Davkec si užili EU Masters, <laughs> nic se nemění. Já, já věřím, že se něco změní někdy, tak uvidíme ale je to, je to takový jako hopium, hopium pomalu ztrácíme, right? Nebo já nevím, jako já tomu pořád věřím, pořád ne, tak... načrtávám ty scénáře, tohle já, já si prostě říkám, jenom, že tato změna je fakt jenom kosmetická v rámci toho, že prostě máme teď léto a nikdo to nechce moc řešit, budou world's, pak v té off season pauze se to pořeší. Jo. Right? Takže... Ne, takže já. já, si já tím Doufám v to, že to je přesně takhle. No. Mm -hmm. A jestli, jestli není, tak to je jako samozřejmě cringe, ale... není, tak jsme clueless, no. A já si myslím, že jo, že to bude v pohodě. Pojďme mrknout v rychlosti ještě na nějaký IRLs, alespoň jako v rámci toho, co se nám tady nějak rýsuje pro postupový naděje pro Čechy kdy si to jdeme jenom rychle klasicky proklikat, dát vám to info z Leakpedie, kdy já jsem koukal LVP a tam máme samozřejmě radost ve Španělsku, protože tam do playoff postupují jak Bizoni, tak Barca, bylo to docela těsno, bylo to docela klač, ale povedlo se jim to Dridy i Random, tak jsou v playoffs s nimi Giants, Heretics, G2 Arctic a o playoffs teď budou bojovat Koi, o kterých jsme se právě bavili a Fanatic tým Keso, Fanatic tak tradičně posílají docela silný a zajímavý týmy na EU Masters, i když to na minulé docela propadly, tam to bylo za docela velký zklamání, ale uh, tam samozřejmě zase to místo budou bojovat. Když se pak posuneme třeba do toho Řecka, tam jsou Vila Gaming, že ano, to je Fama Gusta, kteří už pojedou na EU Masters, který tam uvidíme. Uh, uvidíme je teda v Plainu, teďka budou hrát to finále. A myslím si, že jinak ty další soutěže, tak pro nás jsou zajímavý asi hlavně okrem Francie, že jo, tam LDLC, už mají to jistý první místo, pak Vitality B, World BDS Academy, Carmine Corp, tak mají jistý playoff. A ještě bojuje Kyo se Solary o playoff, takže tam ještě můžeme doufat, ale ty šance se tam docela tenčí. Já myslím, že Solary musí porazit GameWorld, Misfits Premier musí prohrát a pak tam mají jedna, jedna a bude tam tiebreaker. Aby tak mělo být, já teďka vám to tady hledám. Jo, jedna, 1, 1 a pak mají tiebreaker, takže tam ještě Kyo bojuje o playoff a tým GO tak ti už skončili, ti už nepostoupí. Nefilo, mm -hmm. ty můžeš rozvést mm. to s prákčem, o čem jsme se bavili včera. <laughs> Co to znamená pro naši scénu, když týmko, týmko nepostupují? Jo, my jsme, my jsme to je potom to rozebírali na Rivček Discordu, jestli tam ještě nejste, přijďte, můžete tam najít s náma docela dobrý v popisku. Po, je v popisku, tak jsme právě se o tomhle bavili, že to je docela smutný, že vlastně <laughs> náš nejlepší tým, prohrál proti francouzskému týmu, který nepostupuje do playoffs ani. Yes. Že nám to teďka nedává moc naději v rámci... A těch jak prohrál, učení. že jo? To je hlavní. A zároveň jo. je otázka, jak prohrál. Přesně, oni dostali oh. zesměšně, no. to už jsme říkali. Buď mi je upřímní. A otázkou je, jako, co to udělalo s, Entropikem, jako s hráčema, že jo? Jestli uh -huh. na tohle byli vůbec připravení, protože já si nemyslím. Uh -huh. Co vlastně? je, prostě přišli prohrát a byli s ním, jo, tak nás zničí tady sedmý LFL tým. A my jsme s tím OK, protože ty ambice tam jako pořád jsou nebo byly. Hmm. A tohle je velký hit, zvlášť jak to vypadalo. Je to tak, to bolelo. Um, takže uvidíme. no. Entropic samozřejmě ještě nemají jistotu, že na ty master jo. Takže si počkáme, jak to dopadne, a to rozebereme potom. A i v tom master speciálu. Teď máme Německo. Unicorns of Love Sexy Edition, vyhráli za klidní část. Pak Big SK Gaming Prize, Schalke 04, Eintracht Spandau ti to našli v rámci sezóny a Mouse Sports. Nepostoupili Gamer Legion, Wayfee Sports, Einfach Esports a Penta. Zajímavý, protože v Německu nepostoupili dva týmy, které byly ve springu hmm. v Masters. Takže tam je ten upadek některých těch týmů yes. v této lize. No, říkal s Polskou mimochodem. Neříkal, pojď do toho. Epi Epický příběh ze skore 2-10 na na 6 winning streak a do play-offs postupují Gentleman's Gaming. Yes, a tam potřebujeme ty dresy. Já jsem zapomněl napsat. No, musíme prostě oslovit Gentleman's Gaming. Je to tak, Gentleman's Gaming. Doufám, <laughs> že je osloví to, jak je oslovíme, protože my je jako potřebujeme. Jako gentlemani je musíme jako gentleman, oslovit, yes. yes, velmi, velmi slušně. No tak jo, tak to byl Jarls a asi pro dnešní témata úplně všechno v rámci vyčerpanosti za tu hodinku a půl, co spolu máme. Máte něco na závěr, kluci, ještě, co byste chtěli sdělit, co vás trápí? Já bych chtěl poděkovat Fildovi za předevčírem flexy, kdy jsme všechno vyhráli a, a, prostě mu říct, že jako jsem na něj pišnej, že to ztratil až vlastně v poslední hře z těch devít, kdy jsme spolu hráli za dva dny. To, a to jsem to ztratil zase. To jako ztratil, ale, ale jinak prostě chci poděkovat Fildovi, že fixuje mental jako v mých flexech. To já, jsem tady chtěl tak jako, Hlavně mm. jsme fixli ty flexy to bylo krásný. Poslední hru to jsem nemluvil já, to křičeli hlasy v mé hlavě. <laughs> Ok, A chtěl nice. bych poděkovat všem, co jste u nás na Discordu, protože tam hrajeme customky, máme zábavu, máme perfektní diskuzi vždycky a pořád vám to slibuju a fakt se k tomu dostaneme, protože teďka je to fakt náročný a to budou ty naše společní streamy, nějaký soutěže, jako na těch streamech přímá kastomky na streamech a tak dále. Chystáme to pro vás. Matý se už udělal fakt parádní grafiku, mimochodem, máme fakt desky nastavený ten stream, takže na to se můžete těšit a to bude absolutní banger. Takhle na závěr, tak vám chceme ještě jednou poděkovat. Poděkovat i našemu partnerovi e -sport a znovu poděkovat našim patronům. Co nás teď čeká? Tak čeká nás to, že natočíme ten speciálek. Bude další speciální video i v pondělí. Nevím, jestli ještě to budou v třetí sezóny, anebo jestli se tam koukneme na něco jiného, ale na něco se určitě koukneme. A budeme se těšit i ve čtvrtek znovu tady u nás na Rivčeku, kdy budeme probírat především Challengers a kdy budeme probírat to, jak dopadly všechny ty a víc dáme fokus potom na evropské. A to něco má. To takový, tak, takhle tak, na závěr, takový test, kdo, kdo poctivě podstí, se úplně do, do konce. Mě hrozně zajímalo, jak vnímáte ty všichni, klidně se rozepište do komentářů, ty nový změny na draky, že v tom posledním peči. Protože to je hrozně, hrozně zajímavé, je to osobně jako to plainrovím, že jako to personě stěžovala, a teďka draci vyložně mají třeba 10-12 tisíc životů, úplně bez problému. Ale mně se, to, mě se to hodně líbí. Mně přijde fajn, že do toho draka musíš jako něco investovat a nesplácneš to jenom za pár vteřin. Mm -hmm. A hlavně i pak ten boj o tu soulu je zajímavější. Takže to jenom to takhle vypichu, jako tuhle věc z peče, která si myslím, že je ve výsledku dost fajn a jo, do, jako líbilo se mně, co jsem hrál pár solo her na tomhle peči, tak uh, mě to jako bavilo, že ten drak je najednou objektiv který jako chvilku musíš zabíjet, že jenom prostě týpek to nezabije za pár vteřin nebo celý tým, že? Ne, jako já musím teďka i mluvit za davku, davkou nej tyhle změny nepocítil, i přestože hrál na tomhle peči, protože na midu absolutně není prijo a bod máme vždycky v domu, takže mi ani prostě draky nikdy nebereme. Je úplně lost. Hej, not true, vyloženě, já jsem... What? Hej, tak ne, tak to je to já úplně vajzlup. Pro... Já jsem vyloženě měl teďka i dobrou performance. Pomál jsem vole, co kecá, že jsme měli win streak. Tak to jako jsem uražil. Ne, je to pravda, win streak jsme měli, no. Holy moly, ne, tak dobře, no. OK, já to si beru osobně. Já si to nahraju ještě trošku víc ten peč. Potom na to budu mít já názor. Mimochodem, vrátíme soutěž RPčka do tohoto dílu. Kdo jste se uh. koukali až na závěr a napíšete to Tomovi a ten názor, co nás takhle zajímá. A nebo cokoliv jiného, jakýkoliv jiný komentář, jakýkoliv jiný názor, tak my se na to mrkneme. Uh, a vylosujeme někoho z těch komentářů no tedy vyhraje znovu RPčka, tak jak jsme to měli. Takže za každý komentář budeme hrozně moc rádi a ještě vám za to potom práskeme nějakou odměnu. Budeme rádi za každý like, sdílení a sub hlavně, to nám pomůže úplně nejvíc, nás no se podpořit víc, tak patron dole v popisku. Díky moc, máme vás strašně rádi za to, jak s náma komunikujete, jak vás Rybček zajímá, jak se s náma bavíte, diskutujete a jsme rádi, že vás to baví a jsme prostě nadšení z toho, jakou máme momentálně komunitu. Takže za to ještě jednou moc krát děkujeme, budeme se těšit příště. Mějte úspěšný týden mějte se fajn a těšíme se třeba u speciálu v pondělí u videa ve čtvrtek rozjeli jsme shorts na dokonce i TikToku <laughs> budeme dělat něco, aby jako jsme měli ten zásah samozřejmě vyšší a měli pro vás celým víc kontentu, ale YouTube shorts, Instagram reels, všechno pro vás teď se snažíme dělat, aby to bylo lepší a lepší mějte se fajn a zbytek krásnej tohoto dne za prvé a za druhé koukejte na Hitpoint Masters